Jako nevím, jako asi fanoušky Chelsea bych nějak jako nekomentoval, prostě neudělali podle mě jako nic špatného, to, že si užívají to, že jejich klub nakupuje. Já budu první, kdo bude volat po nějakém trestu. Já budu první, kdo bude prostě kritizovat to počínání City, že prostě jsou takový idioti, že prostě se nechali usvědčit z něčeho, jo. Takže... Jako Michael Owen by mal stále dva, ale tak... Jo, Míša by byl se největší legenda. Ale jinak to jsem podcenil u Guardioli, který, vole, řekl na té tiskovce, že můžou snad i za to, že Gerard uklous tehdy. Jo, ale no. Ale nevyhrál titul. Kámo, to bylo boží. To jsem podcenil jak svině u Pepka, ty vole. To se mi líbilo. City a Paříž jsou stejně úspěšní v Lize mistrů. Ani jeden to nevyhrál. Ale City, nebo obecně ten projekt City, je braný jako mega úspěšný, kvůli tomu, že vyhrávají tituly v Anglii. Projekt Paříže je braný brutálně neúspěšně a je úplně jedno, kolik titul vyhrajou ve Francii. Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Dneska nahráváme podcast o City. Klasicky vás zdraví Úderná dvojka, Velká Práža. Ahoj. Ahoj, ropný brat. A dneska tady máme i hosta ze zástupců Citizens. Je to Liam. Ahoj, Liam. Servus, servus. Takže ahoj, ropný sused. Seru, no, seru, kau. A ropná trojice. Na úvod jenom chtěli jsme to nahrávat normálně na Discordu, jako v live chatu, ale na Liema to bylo moc lidí, je zvyklý, vždycky jsou to maximálně 4, takže jsme museli do privátní roomky, se omlouváme lidem s Hero. No a Velko, o čem si budeme povídat, kromě toho, že City má, ani nevím, jak to říct, jakoby, to nejsou finanční problémy. Mají problém s zákonem, tak to můžeme říct. Takže to bude asi jako hlavní téma, kterou budeme řešit. A částečně bych se podíval i na Chelsea, protože to skoro nikde není vysvětlený, jaký je rozdíl mezi tím, co dělá Chelsea a mezi tím, co dělalo City, možná. Tak mi to potom připomeň, aby jsme to nějak vytiahli. Jo. Já len tak upozorním hned na úvod, že toto je historický moment pro fotbal netradičně, že my vlastně prvýkrát nahráváme podcast s druholigistom. To jsme to ještě nemali. To jsme to ještě fakt nemali. Oficiálně to ještě není jistý, takže jako nepředbíhal bych. Tak my to tak už berieme trošičku, no, musíme si podripnout, no. Ale víš co, ta prdel bude v tom, až nakonec skončíme ve třetí lize a nebudeme ani v té druhé, jako jo, protože EFL nás ani nemusí přijmout do druhé ligy, jo, takže. No. Asi. Vemete Vardyho, ten je zvyklý na ten non-league fotbal. A bude vás kaučovat Rooney. Yes, zastoupíte a ještě ho budete chválit. Tak potřebujeme nějaký legendy, nějaký srdcaře, my žádný legendy a srdcaře nemáme, víš co? Yes, tak Rooney 2011 byl v velký srdce. On vyrůstal jako fanoušek City, že jo? Přesně, Rooney je jediný trenér v historii fotbalu, který se stoupil a pochválil za to. Takže na Hero Hero se pozrieme na to, či je to vlastně takéto možno zaužívané, alespoň, že ja tak čítam nejaké tie diskusie, komentáre, či to je fakt kauza futbalový svet versus Manchester City, že ako to vníma Liam. Pozrieme sa na výroky Pepa Guardiolu, pozrieme sa na to, ako fanúšik City možno vníma aktuálny Manchester. Samozrejme, keď hovorím o Manchester, tak hovorím o Manchester United, to je každému ale jasné, že dneska som hrozný. Pozrieme sa na neposilnenie v zime oproti konkurencii, pozrieme sa na možno prekvapujúcu asi najlepšiu stoperskú dvojicu City aktuálne, a to je Ake Akanji. No a potom sa pozrieme ešte na nejaké ďalšie veci, uvidíme, a kancela, ako na to budeme s časom a ako kam všade zablúdime, ako sa hovorí. Čiže to je Kruku, Hero Hero. A toho kancela, ne? Určite budeme řešiť taky, ne? Kancela budeme na YouTubeovej verzii riešiť. OK. Tak jo. Takže zároveň na Hero všechny podcasty, kromě tohle nahráváme jako live na Discordu. Takže jsme tam live, takže lidi nám pokládají otázky. Dneska to bude bez otázek a bez lidí na Discordu, ale obecně tam nahrávám všechny podcasty, vychází to tam live, můžete poslouchat jako MP3 a zároveň nám do podcastu dávat i otázky, na které odpovídáme potom na Hero. Takže budeme rádi, že tam k nám připojíte, a Velko, co budeme rozebírat v YouTubeové části? V stručnosti aktuálnu situáciu Premier League, Ligu majstrov, Haalanda, trest, odchod kancela. 5 tém, ale myslím si, že dosť komplexných, a samozrejme určite ešte zablúdime k rôznym veciam, ale týchto 5 hlavných tém by sme tam chceli dneska rozobrať. Máme na to hodinku a pol, takže here we go.
můžeme začít tím trestem, protože podle mě to je to hlavní, jakoby, co je teďka řešený. Ty jsi to dával asi jako třetí tému, ale bych tím začal, pokud můžem. Tak já tradičně začínám teda tou tabulkou Premier League a nějakou situaci, ale můžeme se vrhnout přímo na trestu, já ti dám slobodu. Děkuju. Takže nějakou stručnosti se pozrieme na ten trest, takže asi všetci víme, že už o čo tam ide. City bylo obviněné z porušenia nějakých, nie že 105 pravidel, ale 105 krát bylo porušené nějaké pravidlo medzi sezónami 2011, to je ta Aguero sezóna, do sezóny, alebo do roku 2018, to je ta sezóna, kedy Solskjær vyhral titul a tam sa porušilo 105 pravidel, v skrátkosti City je obvinené z viacerých porušení, je to porušenie, čo sa týka nejaké zatajovanie odmien, to sa hlavne týka Roberta Mancínyho, je tam nejaké nafukovanie príjmov a tých obvinení je hrozne veľa. Liam, otázka na teba, jednak možno môžeš doplniť nejaké obvinenia a možno ako vnímaš tú celú situáciu. Ja len pripomeniem, že City už vlastne z tohto, dá sa povedať, bolo obvinené UEFA, ale ten trest bol nakoniec teda zmietnutý zo stola a ten pôvodný trest v podobe 2 rokov a finančnej pokuty bol zrušený a nakoniec z toho bola iba pokuta, ak sa nemýlim, 10 miliónov eur za to, že City nespolupracovalo s UEFA. Yes. Takže asi takto nejako to bolo, takže povedz nám možno nejaké doplnenie tých trestov, aké tam sú, a myslím, že máš asi aj dosť nejakých informácií od novinárov zo City, alebo ktorí sa venujú hlavne City, že ako to vyzerá, čo sa tam rieši, aké sú šance City. No chápeš, máš to naštudované, takže máš slovo. Hele, jako co se týče toho vyšetřování, tak ono je hrozně těžký jako sbírat nějaký informace, protože od toho dne, co to vybouchlo na tom internetu, tak každý novinář přišel se svojí jako osvědčenou, ověřenou jako informací o tom, co se vyšetřuje, jak se to dlouho bude vyšetřovat, o co tam jde, jaký jsou tresty. A pak se jako po několika dnech dozvíš, že některé věci, které jako byly brané jako fakta nejsou zase, protože samozřejmě tady ty věci prodávají a lidi častokrát jako tam házejí jako různé informace, aniž by si to nějak ověřovali. Takže ono je těžký se v tom nějak orientovat, co jako reálně je to gro toho vyšetřování. Jediné, co můžeme jako říct na 100% je, že se jedná zkrátka o porušení finančních pravidel a mělo by se jednat převážně o netransparentní účetnictví. To znamená, že jak tady bylo zmíněný nějaký ty nafukování nějakých příjmů nebo nějaký částky, které se vyplácely ať už hráčům, agentům nebo manažerům mimo kontrakty. To znamená, že vlastně dostávali víc peněz, než měli dostávat podle těch kontraktů, které byly uzavřený. No a pak samozřejmě nějaký finanční toky, zkrátka v účetnictví, jo, a každý, kdo jako nějak se hrabal někdy v účetnictví, tak moc dobře ví, jaký bordel a jaký pain účetnictví je, jo. A já osobně nerad jako řeším s někým tady to vyšetřování, protože já sám logicky nemám přístup k ničemu, ani jako hádám, že asi ani vy, že jo. Takže my můžeme tak maximálně jako čekat, co z toho vzejde, protože reálně k těm materiálům nemáme přístup, nevíme, čeho se to týká, můžeme tak jako maximálně spekulovat, to je tak jako jediný, co můžeme dělat. Já osobně, pro někoho to může působit, že já to beru tak jako hodně jako s klidem a tak jako s nadsázkou. Ono je to taky způsobený tím, že tady to je už moje asi třetí nebo čtvrtý vyšetřování, takže já už jsem na to tak nějak zvyklý, že každý rok jako něco přijde. Já jsem paradoxně víc překvapený z těch let, kdy nic nepřijde, než ty roky, které jsou vyšetřovaný, protože já už automaticky jdu do sezóny s tím, že může začít nějaký vyšetřování, jo, takže... A kdy jste byli vyšetrovány, lebo já si vzpomínám ten rok 2018? 2020, to bylo s tou UEFA, pak jsme tam měli taky nějaký v uvozovkách finanční doping, nebo jak to nazvali, to bylo nějak v sezóně 2000, to bylo nějak v roce 2014-15, něco takového, a to bylo smetený hrozně rychle zase. Takže jako my jsme měli už několik takových jako menších vyšetřování. Ale menších, toto je fakt jako ne, asi největší. Tady ty dvě poslední, které byly, to znamená ta UEFA, která se řešila, a tady ta teď ta aktivní, která se teď řeší, to jsou jednoznačně ty největší, které se jako
který si zatím vyrojili. A taky to podle mě bude jako trvat nejdýl, jo, protože většinou ty vyšetřování trvaly pár měsíců. Já bych se vůbec nedivil, kdyby tady to vyšetřování trvalo i několik let, jo, protože vem si to, že v tom případu máš sezóny od roku, mám pocit, 2009, 2010 až někdy do roku 2017-18. To máš skoro jako 10, to máš skoro 10 let, víš co, který obsáhlý v tom, a ty musíš zkontrolovat účetnictví ne za březen, ne za duben, ale za každý měsíc, za těch celých 9 let, nebo jak dlouho se to bude, jak dlouho bylo to vyšetřování, jo, takže já bych se vůbec nedivil, kdyby to vyšetřování trvalo třeba jako 3 roky, jako vůbec bych se tomu nedivil. Jako já k tomu jenom doplním, že to vyšetřování už teď trvá 5 let, že se začalo vyšetřovat v roce 2018. Jasně, ale to je jenom jako, že vyšetřování TFA, já se bavím o tom případu, kdy už k tomu bude přizvaný i City, protože tohle bylo vyšetřování uvnitř FA, kde našli nějakých 105 porušení, a teď to dali ven, City má čas asi nějaký 2 týdny, tuším, nebo 3 týdny, aby si sestavilo oficiální obhajobu, s kterou se budou prezentovat, a pak by mělo začít právě nějaký to, jakože to zkoumání. Nezávislá komise. Přesně, nezávislá komise, která bude zkoumat každý to pravidlo, každý to porušení a každou obhajobu, kterou City do toho jakoby přinese, aby vlastně očistilo ten každý jeden případ. A jako vem si to, 105 případů, to se nebude projednávat týden. To se fakt bude projednávat podle mě hrozně dlouho. Takže já bych se vůbec nedivil, kdyby to trvalo dlouho. A říkám, nám nezbývá nic jiného, než čekat, jako co z toho bude, protože my jsme tady jako dva vandráci z Česka, jeden vandrák ze Slovenska, nemáme k přístup absolutně k ničemu, jo. Takže my si můžeme tak maximálně myslet, jako jo, ale to je tak jako jediný, takže uvidíme. Ale no. Pojď pokračuj. Ne, já jenom říkám, že co se týče jako mýho stanoviska, tak já do poslední chvíle věřím, že vedení nepodvádělo. Já jim jako věřím. Na druhou stranu, pokud budou vysloveně usvědčený přímýma důkazama, že podváděli, tak nemám problém s tím, aby dostali co možná nejtvrdší trest, protože opravdu to, že seš debil a podvádíš, to ještě beru, ale to, že seš takovej debil, že podvádíš a ještě se u toho necháš chytit, jo, tak to už je jiný extrém, jo, takže za mě, jako pokud budou opravdu shledání vinýma, tak nemám problém s tím, aby ten trest přišel, opravdu jako proti tomu nic nemám, ale uvidíme samozřejmě, do té doby, dokud to nepřijde, tak je pořád si ty nevinný, že jo, podle presumce neviny, takže jo. Uvidíme. No, to stejně tak jo, by mělo být v vozovkách, no, to je jedno, ale jakoby presumce neviny, ona ve finále jako neexistuje, že jo, když tak vemeš. V dnešním světě, víš, no, jakože lidi, co jsou obviněný, tak automaticky jsou braný, jakože to udělali. I když se potom dokáže, že ne, tak to, ale chápu tu presumpci neviny. Jako obecně o tom případu, asi tady, protože nebudem chodit úplně do detailu, že to si říkal dobře, že tam úplně v těch detailech vysloveně jako nejsme. A nebo nemáme to info, ale primárně by to mělo být založený na tom, že trenéři, hlavně teda, nebo konkrétně Mancini a ještě někdo jiný možná, by měli mít na papíře nějakou částku, ale ve skutečnosti dostávat dvojnásobek až trojnásobek té částky. To znamená, že tím jako osekávali účetnictví, nebo to je aspoň to, co se jako dostalo ke mně. Čím si snižuješ náklady. Čím si jako snižuješ náklady, takže například ty čísla jako nejsou přesný ani ověřený, ale jenom pro příklad pro lidi, co v tom jako nejsou znalí, aby to se dovedlo představit, tak Mancini mohl mít například 5 milionů euro, že dostává ročně, ale ve skutečnosti dostával 15 a ty peníze mu chodily z jiných účtů. Nebo respektive chodili mu na ruku. Tak jak to jakoby ve finále dělá jako prostě spoustu lidí. Polka gastra na Slovensku. Přesně tak, každý, kdo dělá koncert a zpívá, tak to všechno je na ruku, že jo, a tak dále. Ale samozřejmě ve fotbale a v takovýchhle částkách už to jako poznáš a nějaký italský novinář přišel právě s tím, že Mancini tam našel nějaký věci, který už řešila UEFA, a podle toho, co já jsem se teda doslech, tak UEFA ten problém nemohla řešit, protože se stal až moc v minulosti. Že oni v roce 2018 řešili problém z roku v uvozovkách 2009 a že oni takhle zpětně nemohli, protože tam mají nějaký období, jako i finanční fair play má nějaký období, oni můžou řešit jenom nějaký roky zpátky. Zatímco FA to nemá nějak ohraničený časově, to znamená, že můžou zpětně v uvozovkách klidně i 20 let. Takže to by mělo být největší rozdíl mezi tím vyšetřováním UEFA a
a co se týče FA, ale to obvinění by mělo být vlastně velmi jako podobný, že se jedná o to, že City nepřiznávalo nějaký peníze, čímž si snižovali účetnictví. Jinak, když se vrátíme k tomu obvinění z roku 2020, tak tam vlastně, teraz doufám, že to rozprávám správně, ale tam vlastně City bolo zbavené, akože sú nevinní, alebo bolo to vlastne usvedčené tým, že vlastne tie materiály, ktoré teda nie sú, boli získané nelegálne. Ako to bolo postavené? Lebo to je pre mňa aj dosť dôležité, vzhľadom na to, že či oni boli, akože City dokázalo, že je nevinné, alebo City len vlastne ten proces získania označili za, ako, jak sa to povie spisovne, aby som sa vyjadol správne, za nelegálny a tým pádom povedali, že na základě týchto dôkazov ich nemôžeme vlastne obviniť. Lebo to je dosť veľký rozdiel. Já jsem čet to, ten rozsudek z toho, tý nezávislý arbitráž, že z toho roku 2020 a přijde mi, že jsem asi jedinej, kdo ho čet, ty vole, nebo nevím. Ale protože hodně lidí má zase mylný informace o tom, že City dostalo trest dvouročný ban od evropských soutěží, pak to bylo smetený ze stolu a dostali jenom 10 milionů pokutu, což je nesmysl. Což je nesmysl. Ty jsi správně řekl, že oni tu pokutu dostali za tu nespolupráci s UEFA, ne za ten trest. Ten trest nebyl zmírněný, ten trest byl vysloveně smetený ze stolu. Yes. A když jsem četl to rozhodnutí, tak všude u každého případu, který se tam projednával, bylo jasně napsané, že tam je no evidence. To znamená žádný přímý důkaz toho, že se ty něco provedlo. To znamená, že byly jednoznačně očištěný, že nejsou přímý důkazy, že něco takového udělali, protože ty nemůžeš někoho odsoudit na základě nepřímých důkazů. Nepřímý důkazy ti můžou maximálně podpořit ten hlavní. Yes. To ti to můžou podpořit, ale ty potřebuješ přímý důkazy. A vlastně jediný v podstatě opravdu pádný důkaz, který UEFA měla, tak byly ty ukradený e-maily, který tam opravdu nepůsobí dobře. A to by byl opravdu jakože důkaz, který je takový diskutabilní, že opravdu se tam může něco dít. Ale Manchester City měl ohromný štěstí v tom, že oni opravdu ty materiály získali nelegálně. To znamená, že je nemohli použít jako relevantní přímý důkaz, kolem kterého by mohli postavit tu svoji obžalobu, takže zase jsme u toho, že spekulace může, nemusí, nevíme to, jo, ale City bylo prostě očištěný s tím, že zkrátka nebyly žádný přímý důkazy a ve chvíli, a to my musíme ale respektovat na druhou stranu, protože jako ve chvíli, kdy nebudeme respektovat jako právní systém, tak jako není důvod, aby tady nějaký právní systém vůbec fungoval, když jako to nebudeme respektovat, jako. Hele, a co bylo v těch e-mailech, nebo protože ty byly získaný teda nelegálně, ale v nich teda evidentně něco bylo, nebo aspoň podle toho, co říkáš ty. Já jsem nečetl jsem teda všechny, já jsem četl jenom pár screenů, které se jako objevily, jo. Mm-hmm. A byly tam sice, že nějaký představitelé Manchesteru City komunikovali s nějakýma jinýma partnerama právě o tom, co jsme tady řešili. O tom, o nějakých těch platbách mimo City, to znamená, že City platilo skrz nějaký jiný, ne že firmy, ale prostě jiný subjekty, jo, aby zase mohli vošulit to účetnictví, takže to je hodně podobný případ, kde vlastně jsou ukradený e-maily přímo těch lidí ze City, kde se něco podobného jakože píše, že by se to mělo dít, jo, takže, ale nemáme nic jako potvrzenýho, že jo, protože jak taky ani nemáme potvrzený, jestli ty e-maily jsou opravdu jakože real, protože dneska jako nafalšovat e-mail nebo screen čehokoliv dokáže úplný debil, jako jo. Takže jako taky nemáme jako ověřený, jestli je to real nebo ne, ale zkrátka bylo to taky něco v tajtom stylu, že zkrátka City komunikovalo s někým mimo City, aby mohli dělat nějaký platby, který se mohli ošulit v tom účetnictví prostě. Takže je to hodně podobný případ, co se řeší dneska. Já dám vlastně taký příklad, že ak by teda v těch e-mailů skutečně něco bylo, že je tam fakt něco závažné, a teoreticky, ja síce neviem, ako funguje to právo v Británii, alebo ako, ale keby sa k tým FA dostala nejakou legálnou cestou, hej, tak tam by už potom niečo z toho mohlo byť. Len tým, že to vlastne bolo ukradnuté, že to vlastne urobilo Football Leagues, ktorý vlastne vyplávalo aj s tým kontraktom pre Messiho, ak sa nemýlim, tak to boli práve oni. To je taká tá známa značka. Tak sa to vlastne nedalo použiť ako za pádny dôkaz, lebo to je Football Leagues, hej, to sú tí hackeri, alebo ako ich nazvať, yes. Proste tam, no poviem hackeri, ktorí sa vlastne nabúrajú do systému a oni možno majú úmysel dobrý, ale koniec koncov aj oni páchajú zrejme nejakú trestnú činnosť, ale tak to už je dnešný svet, takže tam si asi treba počkať, že aké dôkazy majú, aké dôkazy má tá FA a s čím vlastne prišli. Ja som povedal takú jednu myšlienku
a za ňou si stojím. Samozrejme, ono to môže práve takouto nejakou cestou, že nie sú priame dôkazy zmiesť City zo stola, ale ja som takú myšlienku povedal, že za mňa by bolo maximálne neprofesionálne zo strany FA, ak by 4 roky hľadali nejaké chyby, našli ich 105 a následne by ich City dokázalo všetky vyvrátiť. Že to by bol taký akože strašný amatérizmus podľa mňa. No, ono se taky jako spekuluje o tom, že jako samozřejmě FA našla ty chyby, jo, ale ono se spekuluje, že chyb není 105. Ono se, nebo spekuluje se o tom, že ne, nevím jestli většinu, ale několik desítek těch případů tam prej bylo dopsaných až pozdějc, protože se FA zdálo, že těch případů je málo, aby usvědčili City. Takže oni jako tam našli 105 případů, ale otázka, kolik z těch 105 je opravdu jako relevantních, kolem kterých no se to dá postavit, jo. Takže reálně, jako vem si to už teď se ukazuje, že City za jeden týden poukázalo na několik chyb v tom obvinění. Za jeden týden na případu, který oni dělali 4 roky. Jo. Takže evidentně ani ta obžaloba nevypadá, že by byla skálopevná a že každý případ z těch 105 je tak ready na to, aby kolem něj šlo něco postavit. Jo, takže reálně může být 105 případů porušení, ale těch silných, na který i FA má jako nějaký důkazy, bude třeba 20 nebo 30 nebo 40, což je i tak dost, je to i tak jako hodně. Jo. Určitě ano. Ale samozřejmě i velká část těch případů taky může být taková, že tam jsou jenom, aby tam byly. Aby to vypadalo, že těch případů je fakt jako hodně. Jo, ale reálně třeba nebudou dostatečně silný na to, aby odsoudili City na základě těchto těch případů. A ještě dodám, že aj keby tam byly nějakých porušení, které by ale nebyly nějako vážné, to je právě ta nespolupráce, jinak z toho těž byli obviněni, to bylo, myslím, v pátý sekci toho spisu, a teď, tak v případě takýchto porušení můžeme očekávat, že City maximálně dají nějakou finanční pokutu. Hej, tam, lebo vlastně viděli jsme ten zoznam, tu tabuľku Sky Sportu, kde oni vlastne dávali, že čo všetko sa môže udiať a bolo tam vlastne, že finančná pokuta, potom tam boli nejaké bany na registráciu hráčov, čiže môžeme povedať, že zákaz prestupov, potom tam boli ten odpočet bodov, aj retrospektívne to uvádzala Sky Sport, no a tie rôzne ďalšie až po to vyradenie z druhej ligy. Čiže ak ideme teda tou teóriou, že Liam povedal, že je veľká šanca, že veľa z tých 105 teda je nerelevantných, tak ak tam ostane, poviem, 10 nejakých, ktoré ale nemajú nejakú váhu, tak vlastne tá komisia môže povedať, že OK, tak porušili nakoniec iba v 10 a dáme im pokutu 10 miliónov a tým pádom sú potrestaní, ale nenastane ten hrozivý scenár, ktorý si aspoň dúfam, že nežela žiadny fanúšik, a to myslím teraz akože vážne, že si nežela žiadny fanúšik, že by City na základe nejakých malých obvinení poslali do druhej ligy. Takže to si asi nikto neželá. Ja ti nevierim. Vážně si myslíš, že vás sem v druhé lige? Já si myslím, že byste se pobavili určitě. Je tak pobavili, jasné. Já upřímně jako taky do druhé ligy ne. Jako já bych se pobavil na odebrání titulu Agera. To jako s velkou radostí. To by bylo skvělý. A stejně tak víš, že kdyby byly odebrány ty... Hele, upřímně, mně jedno, jestli těch titulů bude 21 nebo 24, protože ten titul se stejně nevyhrál a ve finále to pro mě osobně zpětně nic nebude znamenat. Pro mě to bude znamenat jenom jednu věc. Kdybych nenahrával podcasty, tak mě to asi úplně jedno. Ale vzhledem tomu, že nahráváme podcasty, vídáme se tady s tebou, vídáme se tady s Danem, tak je to taková, hele, byla by to prdel prostě. Byla by to prdel yes. Říkat, že bojujete o svůj první titul jakoby v lize, ale upřímně, kdybychom nenahrávali podcasty, tak mě je to asi úplně jedno. Jakože to, jestli zpětně vyhrajeme jako nějaký titul, hele, upřímně, ten titul by vyhrál Gerard. To má nějakou silu. Jo, hele, jako jo, ale ty tituly nebyly vyhraný na hřišti, takže pro mě by to stejně nebyly tituly. Víš, jakože pro mě by to bylo fakt čistě jenom nějaký popichování tady při podcastech, při nějakých streamech, co se třeba budeme koukat na nějaký velký zápasy, jakože live a tak. Druhé ligy proti Derby County? No, tak přitom jakoby jo, to je jakoby sranda, to je fajn, ale ve finále vlastně to, kdyby City bylo v druhé lize, tak by to pro mě, to bych třeba fakt jako nechtěl. Jako ty tituly klidně, to bych se i potěšil, neříkám, že ne, prostě. Na druhou stranu by vyhráli Gerard, takže to by bylo, ty vole, taky jako bolestivý hodně. To možná radši, aby ty vole, aby to zůstalo City, než aby vyhrál Gerard titul. Takže asi jako takhle jo, ale v druhé lize bych fakt City nechtěl. To podle mě právě ta konkurenceschopnost je to nejlepší, protože vem si, jak dlouho byste se vraceli, než byste mohli být zase konkurenceschopný. A jako jasně, já chci, aby United bylo lepší než City, ale ne za cenu toho, že je pošlou do druhé ligy. Já chci, aby to byly prostě velký vyrovnaný derby zápasy a bojovalo se společně o tituly.
než aby City byli v druhé lize a United tady bojovali s Arsenálem. Takže jako druhou ligu určitě ne, no. Cením váš názor, jako no, neříkám nic. Ako ono, no. Keď sa to stane, tak samo tak, akože my s tým nič neurobíme a tak povieme si, že proste si tie tam, kde proste patrí 20 rokov, vieš, akože opäť nejaký joke, ale... Jako prdel si z toho budem dať, to je jasný, že jo, když sa to stane. Je, ale čisto futbolového hľadiska len blázon si môže želať, aby si ty preradili do druhé ligy. A utrpí tým i Premier League, že jo, proste... No práve, brutálne. Brutálne tým utrpí Premier League a o čo nám ide, my si robíme... z Premier League Super Ligu, hej, my kašleme Florentína, my si robíme vlastnú Super Ligu a proste bez City by to ono, no nebolo by to ono, však City tu je posledných koľko? 10 rokov totálne dominuje anglickému futbalu, dá sa povedať. S pár výnimkami, takže jo, to a City len... akoby dominuje a chceš je proste poraziť na hřišti, že jo, ja chci, aby ten hák porazil akoby Guardiolu, ale na hřišti, ne, vole, mimo hřiště. Ty tituly zpětně, jo, byla by to prdel, jakože říkám, že ne, Mourinho by měl titul, vole, takže respekt, respekt, 4 už. ale jinak jako Paya Pogba by měl titul, že jo, takže to by bylo samozřejmě pozitivní, ale reálně by to bylo fakt primárně na ty podcasty, jako off podcasty, a kromě toho, že jako někde potkám nějakého fanouška, tak jako je to spíš ale na úrovni toho vtipu, ale reálně jakože prostě bych neměl radost z toho, že tady budeme čekat 5 let, než si ty budou zpátky bojovat o titul, že jo. No jasné, to si žiadny fanúšik Premier League a futbalu ani nemôže želať. Ako jedna vec je urobiť si z toho srandu, jokovať, ale proste to si ty by chýbalo v tej Premier League. No. Zas na druhú stranu, určite. Keď fakt až tak porušili tie pravidlá, že to tak vyhodnotia, tak podvádzať sa nemá na druhú stranu. Ja súhlasím, ale jako upřímně si myslím, že jako nevím, co by museli fakt jako najít, aby nás hodili do druhé ligy, protože já si myslím, že to je nejhorší trest, který reálně můžeš dostat, protože vem si to, že máš sponzory, hráče a ty budou chtít všichni odejít, jo, protože sponzoři ti platí ohromný peníze a oni nechtějí být v druhé lize, jo, za ohromný jako miliony. Takže a zároveň to je i pro FA by byla sama proti sobě, kdyby si ty dali do druhé ligy. Oni můžou odebrat tituly, můžou jim odebrat body, ale příští rok, aby začali znova v Premier League a znova klidně třeba i bez poháru, ale jeden rok bez poháru, tam ty hráči zůstanou, že jo? Takže to by byla FA sama proti sobě prostě, no. A ve finále fotbal je prostě biznis a oni taky chtějí vydávat prachy a to, kdyby si ty šlo pryč, tak prostě fakt je to FA sama proti sobě, no. Len zase na druhej strane si ani tá FA nemôže dovoliť, aby ako nehovorím, že vyhodiť mužstvo do druhej ligy, to si pre mňa nedovolia, ale zase, ak teda bude tých dokázov dosť a teda vidieť nejaký rozsudok a ukáže sa, že tie proste nedostatky boli fakt veľké, tak zase aj Premier League nemôže mať nálepku, že tak my sa tu v úvodzovkách FA sa môže píšiť City, že ako dominujú, že boli dominantní a nemôže si FA nechať vlastne nálepku, že tak vlastne oni vyhrali tých, neviem, 6 alebo 7 titulov vlastne pod vodom. To je tiež zlá reklama pre Premier League, chápeš? Že vlastne ten tým, ktorý tu dominuje 10 rokov, to vlastne v úvodzovkách, poviem, vyhral pod vodom, aj keď vieme, že nepodvádzali priamo na ihrisku. To tiež nie je dobrá nálepka pre Premier League, čiže tam nejaký trest potom bude musieť prísť aj. No jasný. Adekvátny. Takže to je taká... Hele, co mne by zajímalo, Lieme, no. Myslíš, dejme tomu, jo, ty e-maily byly jako ukradený, jo? Ale jasně, je to jako totální spekulace, ale jaký je tvůj názor na to, dejme tomu, i když se vrátíme jenom k tomu Mancinimu, protože ne, že by to bylo někde dokázaný, ale minimálně v těch e-mailech to jakoby kolovalo netem, že prostě dostával nějaký plat, ale že z těch okolních společností, nebo prostě od někud mu chodili peníze v době, kdy trénoval City, ale byly to jakoby miliony euro ročně. Tak jako jaký, jako myslíš, no prostě co si o tom jako myslíš ty, myslíš si, že jako je to možný, i když jsou to nepřímý důkazy, kterýma je prostě nemůžou odsoudit, protože to nezískali legálně. Jako takhle, já si nemyslím, že by to nebylo možný, protože jako teď budu trošku jako na osobní notě, já jsem člověk, který studoval ekonomiku a účetnictví, jo, a měli jsme jako učitelku, která byla z oboru, jo, že to nebyla učitelka, byla to normálně účetní, která pracovala jako účetní, byla normálně z praxe. A ona nám říkala, že nejhorší, co se může stát v účetnictví, je, že to účetnictví je průhledný. Že čím větší zmatek v účetnictví, tím více tam dá jako ztratit věcí. Jo? Takže ty účetní. Já bych se vůbec nedivil, kdyby si ty se vydalo tady tou cestou a opravdu se jako snažili skrz to účetnictví dělat něco, co není úplně morální, co by se dalo označit za opravdu nemorální chování, ale dělat to takovým stylem, aby to nebylo napadnutelný. Protože zkrátka.
z toho, co nám Ivona říkala, ona má kamaráda, který je taky účetní a oni se normálně o víkendech scházejí v hospodě a trumfují se v tom, kdo víc ojebal systém jako na účetnictví, jo. Takže jako i ty účetní to prostě berou takhle, že se prostě ojebává systém, aby zkrátka ten, pro koho to účetnictví děláš, aby z toho vyšel co možná nejlíp a zároveň, když na to přijde berňák, tak aby prostě to nebylo napadnutelný, aby si nešel do tepláků, že jo. Takže jo. Já bych se vůbec nedivil, kdyby si ty tam měli nějaký jakože nesrovnalosti, nějaký machinace, něco, co není úplně morální, ale pokud to udělali dobře, pokud to prostě udělali tím stylem, co je obhajitelný, tak ono je fakt jako reálný, že to není že to, co udělali, je nemorální, ale není to trestný. A no jsme jasně. U toho zase. A teď je otázka, no. co si z toho jako vezmeš, no jako. No a dejme tomu, že by to byla ta situace toho, že Mančině prostě dostával nějaký plat na papíře, ale nějaký mu chodili z jiných společností prostě takzvaně na ruku. Tak jakože jak by ses na to tvářil jako ty? A v momentě, kdyby to jako nebylo dokázaný, že prostě, hele, není to jak dokázat, ale víš co, jsou jako případy, kdy prostě je v uvozovkách jasný, že se to stalo, jenom to nejde dokázat. Protože ty důkazy. Například. Jako ve chvíli, jako já chápu, jako co se mi snažíš říct, ale já fakt jako nevím, jaký bych k tomu měl mít pohled, protože dejme tomu, tak prostě City, dejme tomu, že má ohromný peníze, má prostě ohromný peníze, má prostě bohatýho majitele, víme, jo, to, že dává nějaký plat někam a dává něco bokem, to je jako, nechci říkat, že to je jejich věc, protože to je takový to, že můžeme si dělat, co chceme, jako nemůžeme si dělat, co chceme, jo, ale je to prostě takový, že jako mohlo se to dít a já osobně i kdyby se to dělo, jo, ať už to bylo nebo nebylo dokázaný, tak prostě můžu se bavit o tom, že se mi to nelíbí, je to nemorální, ale jako pokud se to nedokáže, že to je trestný, tak jako nemám na to názor, že by prostě si ty měl být potrestaný, jako jo, to jsem jako Chelsea se taky chovala nemorálně, obcházela pravidla FFP, ale nebylo to trestný, oni prostě našli cestu, jak to udělat, aby to trestný nebylo, ale bylo to nemorální, to jako rozhodně to bylo nemorální. Jako takže k Chelsea jako se dostanem, ale za mě to jsou jako jiný případy, protože Chelsea našla jakoby mezeru v tom systému a za mě tohle úplně není mezera, jenom jsou to jakoby nepřímý důkazy, které jakoby prostě byly špatně získaný, proto je nemůžeš použít. Ale jakoby to, co kdyby se dokázalo to, že Mančině mu dávali peníze extra, tak to je trestný. To, co dělá Chelsea, všichni ví, co dělá, ale trestný to není, jenom prostě to rozfázovali na víc let a je to sakra riskantní, ale dostaneme se k tý Chelsea. Trestné to bude vlastně zřejmě po letě, ale to nie, že nebude trestné, ale to vlastně už nebude možné. Hej? To je to důležité povedať. No. Kedy vlastně fair play, respektive FIFA či UEFA, či kto to spravuje, tak vlastně ty dáš hráčovi 8-ročný kontrakt, ale do účtovníctva tej finančnej fair play si to môžeš viesť iba ako 5-ročný kontrakt. To znamená, že už aj ten Enzo nebude stať tých 15 miliónov ročne, ako sa hovorí v účtovníctve, ale bude stať tých, koľko to vychádza? 25. Hej? Takže toto sa už zakáže. Samozrejme, ale tým nevravím, že aj Chelsea nemôže byť v budúcnosti obvinená z porušenia fair play, ak by napríklad prešvihli limit, alebo ak by tiež im zistili, že napríklad nafúkli príjmy, respektíve nejako nelegálne skresali náklady. Ale čo veľa fanúšikom vlastne prekáža, respektíve nechápu, je to, že City nakupuje za veľa peňazí a toto považujú za trestné, ale to vlastne trestné nie je, lebo oni si to podelia veľkým ročným kontraktom. Hej, ale samozrejme aj v Chelsea môže byť potrestaná, ale to nebude, ako si myslia fanúčkovia, že Chelsea bude potrestaná za to, že minuli 600 miliónov. Oni budú potrestaní za to, že napríklad odrbali nejaký príjem, navýšili príjem nelegálne, že Todd Bailey si tam dal, že máme nového sponzora a to vlastne bude jeho dcérska firma, alebo že nejako náklady, ako vid Mančiny, že Mudrikovi dávajú na papiery 90 000, tým sa chvália, ale potom mu tam chodí 100 000 z niekade inokadiel. Takto môžu oklamať FA alebo finančnú fair play, ale určite nepodvádzajú tým, že dávajú dlhoročné kontrakty. To je iba futbalové riziko. Ako povedal jeden, teraz neviem, či to bol Carragher, alebo kto to bol, ale mi sa tá myšlienka veľmi páčila, že vymyslel Todd Bailey skutočne niečo nové, alebo jednoducho len podstúpil riziko, ktoré sa každý alebo ktorý sa ostatní báli podstúpiť. To je dôležitá otázka, ktorú treba zodpovedať, pretože nemyslím si, že by napríklad naši pani Glazerovci nevideli, ako to chodí v NFL, keď tam sami pôsobia, sami tam mali Bradyho a neviem aké ďalšie veľké mená, vyhrali tam Super Bowl a tak ďalej. Nemyslím si, že by to nevedeli. Otázka
asi sa možno báli vo futbale to urobiť. Alebo neboli dosť akční. Neviem, pretože ja si myslím, že títo americkí majitelia, im je to asi dosť známe, takéto veci, tie dlhé kontrakty a podobne. No asi možno sa len báli, no. Jo. Jenom hlavní rozdíl, jako, co si jako by lidi pletou mezi těma případama současný City a vlastně současný Chelsea, tak je v tom, že City nebylo obviněný kvůli tomu, že by utrácelo hodně peněz na přestupovém trhu. To není předmět ani jednoho z těch 105 pravidel nebo 105 prohřešků, který tam potenciálně jsou, tak utrácení... Také pravidla neexistuje. No přesně, takže prostě hodně utracených na peněz na přestupovém trhu není předmět ani jednoho problému a City není trestaný za to, že by utratilo hodně peněz na přestupovém trhu. A Chelsea naopak utratila hodně, ale prostě šli do risku, do kterého ostatní nejsou ochotní jít a Chelsea se může dostat do brutálních finančních problémů, pokud ty hráči nevídou finančně. Protože třeba Enzo Fernandez stojí 120 milionů, ale ročně, protože má 8,5 roční kontrakt, tak ročně stojí Chelsea 13 milionů euro. To znamená, že že těch 120 milionů bude zaplatených normálně, to nebude 13-ročná splátka Benfike. Mm-hmm. Ale len do účtovnice to bude dávať po 13 miliónov. To je dôležité, áno? Jo. A Chelsea, jak takhle nakoupila hodně hráčů a všem dala dlouhodobý smlouvy, tak když si spočítáme úplně všechny hráče, tak to vychází na nějakých 50 milionů euro ročně do účetnictví Chelsea, který musí zaplatit za ty hráče. Ale rozdíl je, že když nakoupí nějaký klub, tak většinou má pětiletou smlouvu. S tím, že během 5 let se jim odečítá ta částka. Ale Chelsea se tahle částka bude odečítat ne samozřejmě celá, protože některý hráči jsou tam kratší dobu, některý delší, po dobu až 8 let. A tam je největší problém, že Chelsea se bude odečítat tahle částka, plus ale budou nakupovat dál, takže ta částka se bude pořád jakoby zvyšovat. Samozřejmě můžou ji ukrojit tím, že nějaký hráče prodají, ale není to nelegální, jenom je to velice riskantní, protože tobě stačí, aby se Mudryk, Enzo nebo někdo podobný nechyt a tobě se 8 let bude odečítat velká část peněz a ty nebudeš moc nakupovat další hráče, takže oni by se, když to hodně přeženu, tak Chelsea se potenciálně může dostat do toho, kam se dostal Everton, který utrácel hrozně moc peněz, ale potom... Stále má peníze. Stále peníze má, oni jsou bohatý klub, mají bohatý majitele a mají peníze, ale nemůžou nakupovat hráče kvůli finančnímu fair play. Takže z toho dopadlo to, že oni prostě přestřelili to finanční fair play, protože hráči, který koupili, taky nakoupili za hodně peněz, oni se ale nechytli, což je riziko. A kvůli tomu teďka už nemůžou nakupovat další hráče, protože tamci se nechytli a nedokázali je samozřejmě zpeněžit, když nehráli dobře. A to je riziko, který podstupuje Chelsea. A potenciálně se do něj jako může dostat. Takže to je jenom ten rozdíl mezi tím, co dělá City, že nebo co možná dělalo City, nebo z čeho jsou obviněný, že jsou je to obvinění z těch kontraktů, že jim dávali víc, než reálně na papíře bylo daný. To, co dělá Chelsea, tak všichni ví, kolik utratili, jenom to rozložili na víc let a teď je otázka, jestli jim ten risk vyjde, nebo jestli to budeme řešit jako největší fail a Chelsea se dostane do finančních problémů, což reálně v momentě, kdy se jim nebude dařit, tak je to reálný. To není nějaká jako hypotéza, že je to velmi málo reálný, ale pokud se ty hráči fakt nechytí, tak je to něco, co je jako dost reálný. Samozřejmě pokud se chytí, tak bomba pro tu Chelsea. Já dám takovou poslednou myšlenku, že právě to, vlastně, že čo možno si ty robilo, aby jsme byli fakt korektní, že vlastně znižovali si tie náklady alebo navyšovali príjmy, tak práve to im potom umožňovalo nakupovať tých hráčov, aby spĺňali tú finančnú fair play. Lebo ako náhle ty môžeš ísť v rámci 3 rokov do minusu 90 miliónov v rámci finančnej fair play, ale tým, že keď ty vlastne povieš, že si neminul 120, ale iba 80, tak si 40 pluse. Hej, keď napríklad to je ten kontakt pre Mančiniho, vymyslím si. Hej, keby uvádzali tú čiastku, ktorá tam reálne bola, tak by vlastne do nákladov si dali o 10 miliónov viacej. A ako už povedal Luky, 10 miliónov viacej v nákladoch, to je štvoročný kontrakt pre 40 miliónového hráča. 40 miliónový hráč pre City, neviem koľko stal Rodri, ten stal možno 60, ale chápete, ako čo chcem povedať. Že vlastne oni keď niekde ušetrili 10 miliónov ročne, napríklad na plate pre Mančiniho, to je úplný výmysel, ale vymyslím si to, tak vlastne tých 10 miliónov ročne im v rámci finančnej fair play umožnilo nakúpiť jedného hráča za 40 miliónov so štvoročným kontraktom. Aby sme boli nejako uzavretí.
Máme k tomu to ještě něco? Luke Liam. Já jsem jenom chtěl dodat do toho podcastu, protože ten případ Chelsea se v tom případu City hodně zmiňuje, tak jsem to chtěl tady dodat, aby jsme to měli na jednom místě. Mm. Já souhlasím. Já jsem taky komplet. Jo. No a pojďme teda už tým futbalovým veciam, které jsou stále aktuálne a stále sa riešia. Manchester City aktuálne na druhom mieste, zápas za Arsenalom, áno, o zápas menej. V dobe vydania tohto podcastu sa už odohral zápas Arsenal City, čiže tabuľka, ktorú rozprávam, je vlastne k 13.2. Podcast vyjde zrejme v piatok, zápas City Arsenal sa hrá žiaľ Bohu v stredu. Takže aktuálne tam je trojbodovú stratu bez ohľadu na to, ako dopadne ten zápas. Liam, ako si spokojný takhle s touto sezónou? Pretože, no k tomu sa dostaneme, že prečo a čo, ale ako si spokojný zatiaľ s tým postavením v Premier League? Jako not great, not terrible, no. Jako kdyby mi na začátku sezóny někdo řekl, že budeme v půlce té samé sezóny, asi nevím kolik, 3 body s Arsenálem nebo kolik, a ještě oni budou mít zápas k dobru, tak si řeknu, že to je jako špatná sezóna, že prostě já jsem doufal, že jako s Haalandem to úplně zničíme a že v polovině sezóny budeme vést tak o 10 bodů, jo, jako jsem byl taky optimista hodně. Ale zase na druhou stranu musím přiznat, že vzhledem k tomu, jaký věci vím teď a v jakém rozpoložení jsem momentálně teď, jo, tak si myslím, že ta sezóna jako mohla být horší, jo, takže to beru tak, že jako druhý místo s tím, že nějaký tři body s Arsenálem plus zápas k dobru Arsenálu, to je jako nic moc, ale tak uvidíme. Pořád jsme ve FA Cupu, pořád jsme v Lize mistrů, tak jako uvidím, jako takhle, jo, je to taková jako sezóna, kdy na začátku jsem, kdyby mi to řekl někdo na začátku, tak jsem zklamaný, ale teď vzhledem k tomu, co se všechno stalo, jo, i ten odchod Kancela, který si vlastně mě absolutně sebral, jako jsem nečekal, to bylo úplně out of nowhere, tak ještě k tomu ta forma nefunguje, nic nefunguje prakticky u nás momentálně, ještě to vyšetřování, takže MS v Katare. Přesně tak, všechno je v prdeli úplně. Takže já jsem do jistý míry jsem jako rád, že jsme jako na tom druhém místě aspoň a pořád máme teoretickou šanci na to ten titul vyhrát a něco udělat v té lize mistrů třeba, no, takže not great, not terrible za mě zatím. V té možno kritiky, alebo k tomu, že tak se až řeší, to City se až dostaneme. Luky, čisto teraz Premier League, alebo tato sezóna City, druhé místo, pravím aktuálně v době nahrávania 3 body za Arsenalom, možno už je to vlastně vyrovnané, možno Arsenal odskočil, nevím, jak dopadl ten stredajší zápas, ale to asi aj tak nejako výrazne nehrá rolu. City bude stále druhé a stále bude v tom title race. Ako ty vnímaš túto sezónu? Sklamanie? Alebo prekvapenie? Pozitívne? Negatívne? Mm-hmm. Určite som čekal, že City ligu letos vyhraje. A ten príchod Haalanda na to měl určite veľký vliv. Byl to prostě nejlepší hráč, který byl dostupný na trhu. A koupilo ho právě City, chtěli ho úplně všichni do jednoho. A takže já jsem teda nečekal, že Haaland bude až tak moc dobrý a zároveň jsem nečekal, že City až tak se jim zhorší forma, což bych nepřikládal jenom ofenzívě, ale zároveň i té defenzívě, kdy tam mají podle mě mnohem větší problémy vzadu než vepředu. A je to asi spíš zklamání, na druhou stranu nemůže být druhé, být to zklamání, jo. To je jako fakt prostě vidět, že ta úroveň jednak City, ale zároveň i Guardiola je neuvěřitelně vysoko. Guardiola je jediný trenér, který byl kritizovaný za to, že vyhrál 3x v řadě titul v Bundeslize. A teďka je prakticky kritizovaný za to, že z posledních 5 sezon 4x vyhrál ligu, jo. Takže zatímco jiní trenéři jsou schválení za to, že se stoupí z druhé ligy, tak Guardiola je kritizovaný za to, že ji vyhrává. Tak to je takzvaný trojí metr. No doslova. Liam, z čoho vlastně akože plyne tá, ako poviem v úvodzovkách, kritika? Je to fakt ten vysoký štandard, ktorý nastavil Pep Guardiola v posledných rokoch, že to City bolo až tak dominantné, že teraz, nechcem povedať, že nie je dominantné, pretože stále sú proste vysoko, stále majú veľký počet bodov, ale že je to tým, že možno ten herný prejav nie je až tak dominantný, alebo ten náskok nie je až tak veľký, alebo to robí možno iba to takéto psychické, že nie sú prví, tak nie sú až tak dobrí. Akože, ako vnímaš ty vlastne tú v úzovkách prehnanú kritiku na Manchester City a na to, možno ako hrajú tam, to asi bude adekvátne, ale aj tie výsledky sa riešia.
Já si myslím, že to je tak nějak všechno dohromady, jak tady bylo zmíněno, tak zkrátka my jsme, jako lidi jsou zvyklí, že my ty tituly vyhráváme poslední dobou, teď vlastně obhajujeme zase, protože jsme ty předchozí dva zase vyhráli, jo, takže se očekává. A ještě, a teď si vem, že do tohohle týmu, který vyhrál dva roky titul, poslední dva roky, tak přijde Haaland. Hráč, o kterým se říkalo, dva roky jsem neposlouchal nic jiného, než kdy City dotáhne útočníka. Dva roky jsem to poslouchal v kuse, kdy bude útočník, kdo přijde, kdy to přijde, jo. Pak přijde útočník, Haaland, nejlepší útočník na světě, nebo jeden z těch top dvou, top tří, jo, Benzema s levou ještě, jo. A pak přijde útočník, jo, jeden z těch vůbec jako nejlepších, všichni ho prostě chtěli, jak tady bylo řečeno. A tak se samozřejmě očekává, no tak ty to zničí prostě teď úplně 200 bodů, jo, a 50 bodový náskok a podobné věci. Jo, takže to, ty očekávání byly velký a i u fanoušků City. Jo, že já jsem říkal, já jsem fakt byl přesvědčený v tom, že tam přijdeme a rozmrdáme to tam všechno úplně. Já jsem úplně čekal, že v polovině sezóny už prostě budeme vést třeba o 8-10 bodů. Fakt jsem si to jako myslel, protože jsem si myslel, že to je reálný u nás. Protože jako i před Haalandem jsme byli schopni mít fakt jako velký náskoky. Tak jsem si říkal, když tam teď přijde ten Haaland, kterýho tady všichni chtěli dva roky, jo, takže to jako zničíme a ono se to úplně neděje. A já jsem ale jsem rád, že jste tady ještě nezmínili tak tu věc, kterou pořád poslouchám, že za zhoršením City může Haaland. To já to úplně nenávidím, když tady to někdo říká. K tomu se dostaneme ještě, to máme připravené. Mně se otevírá kudla v kapse, když to slyším, protože když vidím ty lidi, jak říkají, myslím, že to byl Carragher, kdo to říkal ještě, jo, že on říkal, tady ten tým vyhrál dva roky titul, teď přišel Haaland a ten tým je prostě, a ten tým prostě nejede na titul, prostě nejsou tak dominantní jako před Haalandem, jo. A říkám si, jak můžeš kritizovat hráče, který ti jako za, nevím, 20 zápasů dá 25 gólů, ty vole, v Premier League, první sezóna, ty vole, 21 let nebo kolik mu je. Jak takovýhle hráče můžeš kritizovat, že on je horší? Jako, souhlasím s tím, že naše problémy jsou převážně v defenzívě, protože ten, kdo sledoval zápasy s Tottenhamem, kdy jsme dostali 3 góly a všechny 3 byly v podstatě vlastní, ty vole, protože ty vole, tam nahráváme před naše brány, ty vole, kdyby se nechumelilo, jo, takže jako... Jako ty problémy jsou, doslova Haaland je ten poslední, u koho je momentálně problém, ty vole, jo. A když jako slýchám to, že jako za zhoršením City může Haaland, to je úplně jako mimo, jo. Co se týče mě, tak já v tom prostě vidím to, že chemie v tom klubu momentálně úplně nefunguje, protože tam je hodně hráčů, který tam třeba už bejt nechtějí. Víme o Bernardovi, který už je v City třeba dva roky tak trošku na sílu, že už fakt jako bych chtěl odejít, ale nikdy mu to nebylo umožněné, protože nikdy jako nikdo nesplnil finanční požadavky. O Laportem se taky hodně spekuluje, že chce odejít. Teď Cancelo, že ho prej hodně působil negativně na kabinu, když odcházel, protože nehrál, takže může tam být nějaká jako chemie nefunguje, jo, do toho jsme se fakt jako těžce nevypořádali s tím World Cupem. Že jak jsem očekával to, že my se vrátíme po tom World Cupu fakt třeba silný, protože máme široký kádr, tak od toho World Cupu jsme byli fakt jako v prdeli. Jo, takže to nám fakt jako nevyšlo vůbec ten návrat po tom World Cupu. A forma šla dolů prakticky všem, jako Foden nehraje absolutně, obrana nefunguje, tam tyhle 18-letý Rico Lewis nás tam musí tahat po Nabekovi, jako, což už je jako úplně jako insane, jo. Jediný, kdo nás momentálně jako tahá, tak je ten Haaland, Mahrez a Grealish, který jako jsou schopný dávat nějaký jakože konstantně dobrý výkony, ale zbytek jako toho týmu strašně jim dropla forma všem. Samozřejmě ty očekávání byly vysoký, Guardiola na něm už taky jako na některých jako jeho vyjádřeních vidím jako docela frustraci, že jako většinou jako na něm fakt vidím, že je jako nasraný na těch tiskovkách už jako vysloveně, což jako na to u něj jako nejsem zvyklej, takže tam ani tam to úplně jako asi nefunguje momentálně a myslím si, že problémy City jsou momentálně daleko větší, než si podle mě hodně lidí myslí. Jo, že hodně lidí se podívá, řekne si, no Haaland tam nesednul, prostě nehrajou dobře kvůli Haalandovi. Vůbec, prostě Haaland je poslední problém, který my tady máme a těch problémů, který tady jsou, jejich je daleko víc a jsou daleko méně vidět. Jo, takže říkám, před sezónou bych tady tu situaci, bych prostě druhý místo bral jako takový trošku zklamání, ale s tím, co vím, co se momentálně v tom klubu děje, jak všem padají formy, chemie není ideální, lidi chtějí odcházet, tak si říkám, ty vole, ještě, že jsme jako druhý, jo. Že jsme jako podle mě bychom na tom mohli být ještě daleko hůř, jo, takže opravdu situace City je asi nejhorší momentálně za těch posledních 5 let. Fakt si nevybavu takhle negativní, jako prostředí v Manchesteru City za posledních 5 let, že fakt jako nelíbí se mi to a doufám, že se to brzy změní, protože fakt to není, ani jako
jako pohled na ten fotbal není hezký. Mě ten fotbal fakt jako nebaví. City se vždycky se posledních 5 let prezentovali krásným fotbalem, jo. Poslední měsíce to jako nevidím, jo. Jako poslední zápas byl fakt jako dobrý, nebo ten zápas, který jsme hráli jako s tou Aston Villou, byl jako výborný, ten se mi jako líbil. Ale jinak jako ty zápasy jsou nudný, pomalý, vypadá to, že to nikoho nebaví, že nikdo tam být nechce. Nevím, no, jako fakt z toho nemám dobrý pocit momentálně. Ale jako jenom jako můj jako názor, no. Mm-hmm. Luky, podobné paralele podle mě jsme čelili před dvomi alebo před rokem, před dvomi aj my, vlastně po příchodě Ronalda, kedy vlastně sme si vraveli, že no, skončili sme druhý, síce OK, nebolo to možno ideálne veľa prípadov, že ťahal nás ten Bruno a nejaké ďalšie individuality, ale prišiel Varane, prišiel Ronaldo a prišiel tam ešte niekto, už si nepamätám ani kto to bol, a vraveli sme, no, že toto je tá sezóna, kedy by sme sa mohli dostať ešte vyššie, zrazu boom, boli sme šiesti. A tie sa to pripisovalo samozrejme Ronaldovi, teraz sa to pripisuje Haalandovi. Tak nevidíš tam ty nejakú paralelu? Pretože OK, Ronaldo nemal čísla ako Haaland, ale vlastne v súboji tých klasických útočníkov bol Ronaldo najlepším strelcom a celkovo bol, myslím, druhý alebo tretí za Salahom, ak sa nemýlim, a niekým ešte. Sonym asi. Mm-hmm. Za mňa to bol nesmysl i tehdy u toho Ronalda. Jakože jsme viděli, že v klíčových momentech, kdy jsme potřebovali dát gól, Ronaldo ho skoro vždycky dal. Zvlášť ty Lize mistrů by jsme měli ve skupině asi bod a půl bez něj. Takže jako za mě i ta kritika tehdy byla extrémně mimo. Úplně mimo, jakože jasně, některým hráčům se hrálo hůř. Rashford teďka evidentně hraje líp bez Ronalda. To se samozřejmě jakoby může stát, ale to srovná, podle mě je to spíš schoda náhod, že je to takhle v úzké časové, je to v úzkém čase, a nebejt případu Ronalda, tak se určitě nekritizuje Haaland teďka. To je tak, že se kritizoval Ronaldo, bylo to vlastně minulý rok, a teďka vlastně, tyjo, nedařilo se Ronaldovi, on odešel, United začali hrát líp, takže ten Haaland je vlastně stejný případ. Nebo takhle to tomu dávají jako média, za mě to úplný nesmysl. Prostě pokud útočník je tam od toho, aby dával góly. Jo? A Ronaldo ty góly dával, Haaland ty góly dává. Samozřejmě musí mít i nějaký přínos pro tým, to je jasný. O tom nepochybuji, a tam Ronaldo určitě měl svoje mezery. Na druhou stranu místo něj potom začal hrát Martial. Nikdo mi nevymluví to, že by Martial byl nějaký běhavý magor. Neřeknu, kdyby místo něj hrál Cavani nebo Weghorst, který jsou fakt dříči pro tým, a i když nejsou, nebo Cavani byl tak gólový v minulosti, ale v United tolik ne, anebo Weghorst není tolik gólový, tak je vidět, že je obrovský dříč a tomu týmu fakt pomáhá jako mimo. Ale to, že ti tam najednou začne hrát Martial, tak to jako nemá s nějakým napadáním nic společného, jo. Takže to bylo úplně mimo, a za mě stejně mimo je to v City. City má ty problémy prostě jinde. Problém City určitě není Haaland, ale problém City jsou hráči okolo. A to, jestli jakoby Foden se zhoršil, nebo nedává už tolik gólů jako minulý rok, tak je primárně problém Fodena. Jakože, a nejde mi jenom o něj, ale obecně i o další hráče, že to je jejich přece kariéra, je to jejich kariéra, a oni by se měli snažit i vedle takový velký osobnosti, jako je Haaland, se dokázat prostě prosadit. A určitě to neznamená tak, že by tam neměli místo. Naopak, když je tam Haaland, tak toho místa tam mají víc. To vidíme, že jeho non-stop brání dva hráči. A je to potom na těch dalších fotbalistech, který toho dokážou využít. Protože když ten fotbalista toho dokáže využít, tak těch gólů může dávat raketu. Viz Sony v Tottenhamu, kde je primárně bráněný Kane, a on toho využívá. Lebo jeden z právě z těch nejsilnějších argumentů je právě ten, že vlastně Haaland rozbil takovou tu týmovost, o čem možno svědčí i to, že přibližně počet gólů v Premier League v takomto čase minulý rok a v tomto je rovnaký. Že vlastně Haaland iba zobral tie góly, ale vlastne ako keby zobral aj tú výkonnosť tým hráčom, alebo ako to povedať, že možno lepšie sa hrá psychicky tomu Fodenovi, keď má 15 gólov, ako keď má v úvodzovkách iba 6. Hej, že proste možno si až tak neverí, lebo všetko je to o Haalandovi, a tak, to je jeden z tých najsilnejších argumentov, ktorí to majú. Liam, ako to ty vidíš, že vlastne je tam tá centralizovaná pozornosť na Haalanda, ktorý dáva góly, dáva ich hrozne veľa, ale suma sumárov City dáva rovnaký počet gólov, ako dávalo minulého roku. Takže
môže za to ten Haaland teda, že možno tí hráči okolo fakt neho nehrajú až tak dobre, lebo im možno vzal v sebavedomie, alebo nejaký priestor, alebo možno sú už aj oni tak nastavení, že ja si neverím, tak to iba ho hádžem na Haalanda. Já si nemyslím, že za tohle to by mohl Haaland. Jako dejme tomu, že OK, Haaland může ovlivnit výkonnost ofenzivních hráčů, který hrajou vedle něj. Vůbec nemůže ovlivnit špatnou výkonnost naší obrany. Jako to, že si dáváme skoro vlastní góly. Jak to ovlivní Haaland? Jako to, že je Haaland na hřišti, tak my si dáváme jako vlastní góly, aby měl co dotahovat. Nebo jako nebo v čem za to může jako Haaland, ty vole. Jo, to je úplně jako nepresuje. Nesmysl. No, přesně tak. A to je další věc, co tady lidi kritizují to, že tam jako jenom stojí. Lukaku tam stále, Haaland ten pořád jako někam běhá, pořád dělá náběhy, pořád chodí pomoc s rozehrávkou, jo. On je aktivní hráč, to není tak, jo. A krásně to bylo vidět v tom zápase proti Tottenhamu, jo. Je, skutek vlastně, Haaland, kolik náběhů. No právě, on tam měl třeba 10 náběhů a kdyby aspoň tam ty míče na něj chodili, ale neprošli by skrz třeba defenzívu Spurs, tak si řeknu, OK, aspoň se jako snažili ho najít, jako evidentně. Ale on tam ten debil lítá jak kokot, vole, má ruce před sebou, jasně jim ukazuje, kam to chce dostat ten míč. A oni prostě, ne, tak hodíme to tady do křídla a pak zase zpátky k brankáři. Ty vole, jako, a pak ještě dostaneme gol po samozřejmě vlastní chybě, protože špatně rozehrajeme. A po tom zápase, místo toho, aby se kritizovala ta vlastní chyba obrany City, tak všude vidíš příspěvky. Haaland měl 0 doteků s míčem v soupeřově 16, Haaland dal prostě 0 gólu, neměl ani střelu na bránu. Zase se řeší Haaland, místo toho, aby se řešilo to, kde ten problém reálně je, ty vole. A to, že jsme udělali jasnou individuální chybu, z který padnul gól. A sorry, to, že Haalandovi nikdo nedá míč, jak má získat doteky. Jak má získat doteky s míčem, když mu nikdo nepřihraje? Jo, takže... Ale mě je ten typ hráče, který by chytil loptu a behal... No, chápeme se. No, jako ty, on doslova není musí... On doslova musí polovinu zápasu být uprostřed hřiště, aby se vůbec k tomu míči dostal. Protože ono nikdo nehledá tím míčem. A já nechápu proč. My máme hráče, který. Já bych chápal, kdyby jsme neměli ofenzivní hráče, který to neumí. Který zkrátka neumí dát kolmou přihrávku na Haalanda. Já bych to chápal. Ale ty hráči to umí. Tak proč to sakra nedělají? Proti Aston Ville to dělali. Proti Aston Ville tam byla hromada náběhu, hromada míčů za obranu a byly z toho šance. Jo, to, že jsme je potom neproměnili, to už jako je věc druhá. Ale ty šance byly. Proti Tottenhamu nebyly ani ty šance, protože jsme ty kolmice ani nedávali. Takže za mě jako Haaland úplně jako mimo, že by za to mohl. To, že prostě Foden jako nehraje dobře, pochybuju, že by to bylo Haalandem, protože Haaland tady byl i na začátku sezóny a to Haaland a to Foden tu formu měl a byl výborný. No. Takže jako úplný nesmysl, že by za to mohl Haaland, protože s Haalandem mu to normálně šlo na začátku sezóny, akorát prostě od toho World Cupu se úplně vypařil, což je úplně normální, že někomu prostě klesne forma. Nemůže za to Haaland, v žádném případě za to nemůže Haaland. Naopak, právě ta přítomnost Haalanda může těm lidem podle mě po mentální stránce hrozně pomoct, protože když se něco nepodaří, bude se kritizovat on, ne Foden. To znamená, že Foden se zbaví prakticky veškeré kritiky, protože jakmile teď to bylo vidět, prostě dostali jsme gól po vlastní chybě, může za to Haaland, ty vole, evidentně podle médií, jo. Takže jako by i ta přítomnost Haalanda jim může podle mě pomoct, protože on je první na ráně těch médií, to znamená, že oni jsou absolutně jako v pohodě, do nich se nikdo jako jebat nebude. Takže jako i se vyhnou veškerý... Zvlášť, když jsi Angličan. Notabene, jako na Fodena se nikdo jako nedovolí cokoliv říct, jo, protože Angličan. Takže úplnej nesmysl, že by za to mohl Haaland, jako sorry, jako já jsem schopný akceptovat jakýkoliv názory, ale tady to je úplně mimo. Každý, kdo sleduje ty zápasy, tak musí vidět, že Haaland hraje, on tam je, on není Lukaku, který tam prostě stál 90 minut a čekal, jako jo. On tam jako je na tom, že on presuje, on se snaží zapojovat do té hry. To, že ho ty lidi nenajdou, to už jako je jejich problém, jako za to, jako to Haaland jako s tím už nic neudělá. Jo, bylo to krásně vidět, že on je i důležitý, i když ty góly nedává, protože pokud jste viděli zápas Aston Villou, což myslím, že ty Vilko se zdíval, jo, tak když jsme dali ten první gól, tak jak dal gól Rodri? Náběh na přední tyč, protože Haalanda hlídali asi 3 hráči. Na té přední tyči nikdo nebyl. Rodri tam zběhnul a dal z toho gól, protože 3 hráči hlídali Haalanda. Takže on, i když reálně ten gól nedá, tak už jenom tou přítomností dělá ty šance pro ty ostatní, protože ho vždycky hlídají 2 až 3 hráči. Jo, a právě takže... to som myslel, že v úvode z toho aj Foden dosť ťažil. Ja som si vravel, že ty vole, že dvaja strážia Haalanda a že ten Foden je tam úplne sám, nikto ho nestráži, hovorím, tak ten Foden to tento rok úplne zbúra.
A teď na začátku to tak bylo. Tak bylo, no bylo. Pamatuješ si zápas na Etihad Stadium derby, jak tam Haaland prostě vždycky vzal na sebe Varana Martinéze a Foden tam zaběhnul prostě do té díry, která tam vznikla, protože Martinéz a Varan hlídali. A potom jsme dostali Haalanda. No, jasný, no, tak zasloužení, jo. Ale to bylo výkon. Ale, super, no. Ale jako nechápu to, jako říkat, že za nevýkonnost Fodena může Haaland je absolutní kravina, protože na začátku sezóny mu to fungovalo úplně krásně s Haalandem. To, že po World Cupu ztratil formu, jako asi i De Bruyne ji ztratil, jako ji ztratil ty vole, nevím, skoro všichni u nás, za to nemůže Haaland prostě, jako sorry. Jo, takže jako tady ten názor, já ho fakt jako nezdílím a úplně jako se ve mně vaří krev vždycky, když to někdo říká, protože evidentně vůbec neví, o čem mluví. Jo, takže nemůže za to Haaland. Problémy jsou úplně někde jinde. Nemůže za to Haaland, prostě nesouhlasím s tím. My jsme to už Luky řešili, čiže nevím, chceš ještě něco doplnit? A by mi to celkem bodlo? Já s tím úplně souhlasím. Já jsem toho stejného názoru jako naprosto tady ve všem celém říkal ohledně Haalanda. Tam není podle mě tomu už co dodat. Já jsem právě chtěl vytáhnout toho nášho oblíbeného Jamieho Carragera. My jsme to už vlastně řešili v podcaste předtím, tak proto jsem chtěl, že by si ještě trošku na to navázal, ale vlastně ten Jamie Carragher skritizoval vlastně výběr klubu pre Haalanda, ktorý vlastne povedal, že Haaland si vybral zlý klub na jeho nejaký osobný rozvoj a na to vlastne zareagoval aj Ilkay Gundogan, ktorý povedal, že ak strelíte 25 gólov v 20 zápasoch, tak asi do toho týmu zapadáte a že naša hra sa vlastne stala trošku rozdielna, pretože prišiel Haaland, ale že sme si na to vlastne nejako zvykli a snažíme sa na to zvyknúť a že už aj napriek tomu sme mali vlastne kopu dobrých zápasov v súťaži. Čiže Luky, tvoj názor viem, Liam, aby mal si monolog, ale ešte teda k tomu Haalandovi, že ako vnímaš to, že Jamie Carragher vlastne povedal takúto vec, ktorá vyznie dosť hlúpo, že vlastne Haaland si vybral zlý klub, akože on si mal vybrať typologicky, akože čo by mu sadlo, že Tottenham by hral lepšie? Jako možno typologicky by to sedelo viacej, ale tak asi ambície Tottenham nenaplní, ty vole. Za mě Carragher, jako to není jako jeho první prohlášení, za mě jako to je jako opravdu důkaz, že v Anglii stačí prostě kopnout do míče, bejt Angličan a můžeš být prostě expert na všechno. Jako ten člověk, já nesouhlasím prakticky s ničem, co ten člověk říká, protože skoro každá jeho věc je absolutně mimo. A dneska mal dobrou myšlenku jednu. Jo, já nevím, to jsem zrovna nečet asi. A tak víš co, kritizoval Everton, že jsou nejhorší raděným klubem v Premier League. Jo, tak to by souhlasil, tak jako, ale tak víš co, vždycky se říká, že i rozbitý hodiny ukazují dvakrát denně správný čas, takže jako někdy tam někdy něco hodí dobře, ale ty vole, na začátku sezóny, když přestupoval Haaland, ukaž mi jednoho člověka, který by řekl, že do City nepasuje. Doslova všichni říkali, že ty vole, tam je Cancelo, tam je De Bruyne, tam je Gundogan, ty mu tam budou jenom šulit ty míče, on bude dávat góly. Prostě ne, City, jako opět říkám, Haaland není problém, problémy jsou úplně někde jinde a to, že si vybral špatný tým, na začátku sezóny by do toho nikdo neřekl. Ano, měli jsme nějaký, i já jsem měl nějaký, jakože byl jsem rezervovaný ohledně toho, jak moc je dobrý jako v kombinaci, jak moc bude sedět s tím. Jasně, jako, tak to jsou byly adekvátné, jako okay, obavy. Ale to podle mě úplně smáznul, jako ty vedy, ten borec na balonu výborný, takže jako ani nemůže být debata o tom, že by jako nesednul do týmu. Jako nevím, jako jaký tým by si představoval jako Carragher pro Haalanda, ty vole, aby tam jako sednul víc. Ale úplně mimo podle mě, jako to se vůbec jako nevyplatí poslouchat, to je něco. A ty, já nevím, co ten Liverpool dělá, ale prostě podle mě každý jako expert z Liverpoolu, ať už je to Owen, nebo ať už je to Carragher, tak ty, to je prostě jedna věc, kterou každý vždycky něco řeknou a vždycky je to úplná sračka. Já nechápu, kam na to chodí ty lidi z toho Liverpoolu, ty je úplně mimo. Jako. Tak to je taková choroba, no. To je jako vůbec, jako. Dali celou kariéru týraný, tak mají teďka následky. Zlatá éra Liverpoolu. Každopádne, Luky, v súvislosti s Manchester City a Ligou majstrov sa práve hovoril o tom, že City by tú Ligu majstrov vyhrali, City by porazili tú Chelsea, City by porazili ten Real, keby mali toho útočníka. Mm-hmm. To bolo proste pravidelný argument, keď City nedokázalo poraziť Spurs, keď City nedokázalo vyhrať nejaký pohárový zápas, vypadli alebo neúspeli v Lige majstrov, tak sa to vždy hodilo na útočníka, teraz útočníka majú, aj tak sa to hádže na útočníka. Ale princíp je ten, že už ho tam majú, toho útočníka, majú tam fakt veľkú individualitu. Vieme, že tie veľké individuality dokážu tú Ligu majstrov, dá sa povedať, že vyhrávať aj sami, na cáckou trošku. Myslím si, že toto je práve ten rok, kedy by City
to mohlo konečne vyhrať. Ako viem, že dominancia v lige možno nie taká ako obvykle, mm-hmm. že nie sú až taký veľký favorit papierovo, ale proste majú tam toho Haalanda, majú brutálnu, Haaland má brutálnu formu, City možno až tak nie, ale je tam individualita, ten tým je trošku nejako inak postavený, je tam hráč, ktorý bude vedieť prevziať zodpovednosť, samozrejme, ak dostane nejaký support, tak mohol by tento rok konečne tým rokom Erlinga Haalanda. Jako vyhrát to určite môžu, City patrí ako k tým favoritům, ale musí fungovať obrana. No a proste pokud nebude fungovať obrana, tak je vlastne úplne jedno, kolik Haaland dá gólu. Tam reálne problém si tým není v ofenzíve, ale v defenzíve. A je to jako znova a zase, jako to není první problém City, jako když řešíme defenzívu. Jsme řešili defenzívu, když tam útočník nebyl. Samozřejmě byly situace, například když přišel Diaz, tak to naprosto zničil a byl dominantní, že jo. A momentální Diaz není jako nějak extra dominantní. Prostě na mistrovství si taho zastínil Pepe, který mu je 49, vole, za chvíli. Jo. Takže, a to jako... jako v nadnesení je ten věk, ale ty výkony nejsou nadnesený. Reálně Pepe ho zastínil jako na mistrovství světa. A to jako není moc dobrá vizitka. Ale obecně ta forma City jako nefunguje. Veme si, že v základu prostě hraje Ake. Jako nic proti Akemu s Akanjim, jo, ale řekli byste někdo před sezónou, že Ake a Akanji bude jako nejvyužívanější stoperská dvojice. Já jsem čekal, jako, že Ake je prostě dlouhodobě náhradník, dobrý je univerzál, může zahrát na levém beku, jak tam může jako zaskočit. Na tom stoperovi nevadí mu, když moc nehraje. A Akanji za mě přišel jenom kvůli tomu, že stál málo peněz, ale určitě to nebyl a končil mu kontrakt. A za mě to určitě nebylo jako fotbalistou, kterýho bych si řekl, tyjo, ten byl, měl výbornou sezónu v Dortmundu, tyjo, ten by měl posílit nějaký top klub. Podle mě ani jednoho člověka nenapadlo, že by Akanji měl jít do top klubu po jeho poslední sezóně v Dortmundu. Ale tyhle dva hráči tam hrajou momentálně jako prim a naopak Laporte, který přicházel jako obrovská posila, ten úvod měl výborný a Diaz to stejný. Tak teďka střídají v tom City, že jo. Takže Stones mal období, kdy byl vysloveně nejlepším stoperom ligy. Jo, taky, ale měl svoje období Stones, prostě taky za mě dlouhodobě není úplně top hráč. Zatímco třeba Diaz, Laporte jako jsou, ale ty evidentně jako nemají formu, ale Laporte už taky nemá formu snad dva roky, ty vole. Mně přijde, že jeho zabilo, ty vole, s kým to bylo, s Lyonem nebo nějaký tři roky zpátky v Lize mistrů, nebo kdo to byl, jak to tam úplně dojebal. Měl úplně brutální sezónu, tohle úplně dojebal a vypadlo si ty. To byl Sterling, ne? Jo, to byl Sterling. Byl to, a já Sterling tam něco proti Lyonu. Já, jo, ale byl to, tak to možná byl jiný zápas, ale byl to Laporte, udělal prostě obrovský chyby v Lize mistrů. A měl úplně brutální sezonu, udělal obrovský chyby v Lize mistrů a mě přijde, že od té doby je nějak mimo. A už je to jako delší dobu, je to 2-3 roky. No a největší problém je prostě defenzíva, také to řeknu, ale to neznamená, že tu Ligu mistrů jako nemůžou vyhrát. Prostě Ligu mistrů minulý rok vyhrál Real Madrid, byl reálný nejlepší na světě, jako herně určitě nebyl a vyhráli to díky tomu, že ale naopak měli silnou defenzívu. No. Mm-hmm. K tomu Akanjimu, akému sa ešte dostaneme, ale k tej Lige majstrov liem, už idú aj také teórie, že sústredíme sa na Ligu majstrov, čo je podľa mňa akože skoro až nemožné sústrediť sa na Ligu majstrov, ale idú tie také špekulácie, že sústredíme sa na Ligu majstrov, toto je náš rok. Ako ty vnímaš tie šance a Los máte celkom priateľný v 8 finále, máte Lipsko? Jako soustředit se na Ligu mistrů je úplná kravina, jako to jako nemůžeš odepsat Premier League, když jsi na druhém místě a jít na Ligu mistrů, ty vole. Tři body od prvního místa a jdeme na Ligu mistrů, sedeme na Ligu, jo, to úplně nevidím. Ale jako já naprosto souhlasím, co tady bylo řečený, jako ta obrana, jako okay, můžeme se bavit o tom, že nám chyběl útočník, že kdyby byl Haaland, tak třeba přes ten Real postoupíme, jo, že tam prostě byly góly, nebo byly tam situace, kdy jsme měli dát gól, jo, tam nám to dvakrát vykopli z čáry a takhle, ale jako ty lidi asi zapomínají, ale my jsme v 90. minutě vedli o dva góly proti Madridu. V 90. minutě jsme vedli o dva góly a v 93. to bylo nerozhodně. Tam byl, zase selhala obrana, takže my můžeme mít 50 útočníků, ale když ti prostě obrana ve dvou minutách pustí úplně ten samej gól a prostě Diaz se nechá předskočit Rodrigem, vole, který ho má, ty vole, po kolena, jo, jako vejškově. Tak to jako, sorry, ale jako můžeme si tady stěžovat na to, že nebyl útočník, teď je útočník, jo, bla, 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 ale stejně ta tíha je úplně jinde. Jako Haaland může dát klidně 5 gólů, ale pokud si jako obrana vybere svůj den a pustí 6 gólů, tak jsme v prdeli, jo, takže
za mě jako Haaland, samozřejmě je to velká individualita a já věřím, že v těch zápasech v Lize mistrů může být jako rozhodující, že ty opravdu ty góly, který jsme neproměňovali dřív, tak teď jako třeba proměníme, třeba to, jak Sterling to přestřelil ty vole z metru do prázdní brány, nebo ty vole, jak nám to vykopli z čáry tam v tom Madridu, jo, chápu, že kdyby tam byl Haaland, tak to asi jako je gól, jo, takže ano, s tím nám může pomoct, ale to jako nezmění nic na tom, že pokud jako zase budeme vést jako v 90. minutě a pak si během nastavení necháme dát 2-3 góly, tak co jako potom Haalandovi chceš, jako on udělal svý maximum a to, že jako obrana nefunguje jako s tím jako Haaland nic neudělá, takže souhlasím s tím, že hlavní jako problém toho bude obrana a prakticky vždycky jsme jako vypadli kvůli obraně. Jo, tady jako lidi říkají, že proti Spurs jsme vypadli kvůli tomu gólu z offsideu, jak byl odvolaný Varkem. Vůbec, my jsme vypadli kvůli tomu, že jsme si doma nechali dát 3 góly, úplně laciný. Proti Lyonu jsme vypadli úplně samým způsobem. Ano, nedali jsme gól do prázdní brány, ale zase 3 velký hrubky v obraně a byl konec. Teď zase vedeme v 90. minutě o 2 góly proti Madridu. Dal bum, 2 góly, konec prostě. Jo, a já nechápu, čím to je. Nemůžeme se vymlouvat na to, že nemáme kvalitní obranu. Jako doslova máme jednu z nejdražších obran. Ty hráči jsou kvalitní. Já nechápu, jako v čem jako je ten problém, že prostě v 90. minutě se necháš dvakrát po sobě předskočit prostě Rodrigem, nebo kdo to byl, myslím, že Rodrigo. Jako bylo to úplně to samý. Jak dvakrát během 2 minut skočíš na úplně tu samou věc? Já to nechápu, fakt jako za mě obrana bude jako hlavní problém a uvidíme, jako nemáme formu, no ta jako třeba, ale víš co, jako máme problémy s tím, že my máme formu většinou jakože na začátku roku a když se to rozhoduje v té jarní části, tak tu formu nemáme, třeba teď se to otočí, teď nemáme formu a třeba na jarní části mít budeme, jo, takže jako teoreticky to třeba jako vyhrát můžeme, ale... Je to prostě o náhodě, bude to o losu, uvidíme, jestli vůbec postoupíme přes to Lipsko, ty vole. Ale snad jo, a pak to bude o losu a uvidíme, no, jako Liga mistrů na ní je nejhorší to, že se nedá předpovídat. Jo, 2 roky zpátky by nikdo neřekl, že Chelsea vyhraje Ligu mistrů. Jo, oni měnili tam Lamparda, vole, byli úplně v prdeli a stejně tu Ligu mistrů vyhráli, nikdo to nečekal. Madrid to samý, jo, oni to prostě urvali přes defenzívu a přes prostě to, že prostě bojovali až do konce a měli prostě nějakou tu svoji jako Madrid energii, jo. A takže jako můžeme to vyhrát, měli bychom to vyhrát, jako můžeme to vyhrát, jsme favoriti, ok, ale tyho konec konců uvidíme za ty 2-3 měsíce, jak to reálně bude vypadat s tou formou, s hráčema, třeba se nám zraní Haaland do konce sezóny a jsme v prdeli totálně už jako potom, jo. Takže uvidíme. Potom začne si ty vyhrávat. No ale pozor, to jsem právě říkal. Haaland se prý možná zranil v tom zápase s Aston Villou. Yes. Nevím, jestli odehrál ten zápas s tím Arsenálem. Ale jsem teda zvědavej, pokud se teda zraní Haaland. Jak teda budeme dominovat, když teda Haaland je ten problém? Jako jsem na to zvědavej, opravdu, no. Takže třeba největší prdel, kdybyste bez Haalanda, vole, vyhráli 5-0 s Arsenálem. Kámo, to by byla taková spoušť. A teď si vím, že by se fakt zranil. Kdybyste zničili úplně. A teď si fakt vím, že by to byl fakt ještě větší extrém. Vím si to, že by se zranil fakt do konce sezóny a my bychom teď udělali třeba streak 28 vítězství v řadě, ty vole, dominantních bez Haalanda. A vyhráli byste Ligu mistrů. To by bylo a on by nastoupil na finále, dal by si vlastňáka. A kvůli tomu byste prohráli. Nevím, jako uvidíme, no. Nebo by Liga, nedal penaltu rozhodující. Liga mistrů bude rozhodně prdel, jako my jsme největší komici na Ligu mistrů každý rok, jako, takže my pobavíme každýho, yes, jako v té Lize mistrů, takže uvidíme. Jezme také, my tam ani jezme. No ale, inak, čo sa týka tej obrany, tak už ste spomínali, že obrana je problém. Ja keď sa povie, že obrana a City, tak mne vždycky napadne taký ten obrázok, kedy vlastne sa porovnávalo, že koľko investoval Pep Guardiola do obrany a koľko investovali do obrany členské krajiny NATO a Guardiola vlastne vyhral, že vlastne zbrojí viacej ako niektoré krajiny ako zbroja reálne, myslím, zbraňami. Takže čo viac potom chce ten Guardiola tej obrany, ak už teraz tam investoval snáď 700 miliónov do obrany za roky? A teraz zase riešime, že vlastne obrana, tak nezvláda to takticky, alebo vyberá si zlých hráčov, alebo v čom je problém, že vlastne záloha Rodri, Bernardo, KDB funguje dlhodobo, útok funguje, dá sa povedať, tiež dlhodobo a obrana, ktorej nalieva toľké milióny ste každé 3 roky, tak zase teraz nefunguje. To už asi nie je náhoda. Či je náhoda? Luky, môžeš ty.
No, jako náhoda to evidentně není, ale jakože víš, že mohli jsme kritizovat některý fotbalisti, který za mě jako nebyli top, vystřál Otamendi, kterýho teda fanoušci jako City mají rádi, ale byl to prostě fotbalista, který jako hrál většinu zápasů dost dobře, ale byl náchylný na hrubky. Ale když se podíváš prostě na Diaže nebo Laporteho, tak jako to si řekneš, jsou to naprosto top hráči, kterým se ale z nepochopitelných důvodů vůbec nedaří, jo. To je jakože reálně na to jako taky, víš, že kdyby tam byl třeba jenom ten Stones, Ake, jo, nebo Akanji, tak si řekneš, OK, že to úplně nejsou jako top hráči, ale reálně, víš, že třeba Stones taky přišel za hodně, ale za mě byl Stones flop ještě předtím, než přišel, že on ani v Evertonu neuměl bránit. Ale víš, že jako minimálně Laporte, když přicházel, jak jsem si říkal, absolutně top hráč. Že ten, to si ty totálně zvedne. Diaše jsem tolik neznal, to jsem viděl v párkrát v repre, ale samozřejmě portugalskou ligu nekoukal, protože to byla pro mě nějaká neznámá, ale když přišel, říkám, naprosto dominantní hráč. Jakože to má si ty vyřešenou obranu, nebo lídra obrany na několik let. Ale vlastně jako, já nechápu, jak třeba Diaš mohl být tak dominantní a potom přestat hrát, to mi to nedává smysl, vlastně se nic nestalo, on z ničeho nic jako začal být jalovej a začal být mimo. Ako mě napadlo takhle. Nebo takhle, nic se nestalo, jakoby není tam už Fernandinho, no, to je možná jako jediný. To jsem se právě povedať, no. Že aktuálně my sledujeme najlepšího záložníka na světě v United a vidíme ten rozdíl v defenzíve, keď hrá, keď nehrá, aj v ofenzíve, tak mne toto ešte napadla taká klasická myšlienka posledných týždňov, ktorú vždycky mávame, že vlastne ovplyvnil to až tak ten Fernandinho, ale zase potom si povie, že je ten Rodri až tak zlý. Ale Rodri je zase výborný, že on akože je dobrý smerom dozadu, no to ako za mňa není Rodri ten problém, no. Za mňa Rodri ako je skvelej. Samozrejme je typově iný než Fernandinho. Chvilku to trvalo, než se na to City aklimatizoval, že ten první rok ako neměl dobrý Rodri, ale a za mě jako Fernandinho byl úplný král, jako Fernandinho ve svý době byl fakt nejlepší na světě, jakože ten byl fakt neuvěřitelný. Ale Rodri je furt, taky patří k těm nejlepším na svém postu. Není za mě tak dominantní jako Fernandinho, asi jako jo, ale není za mě tak dominantní jako Fernandinho, aspoň v tom, co já očekávám od jako tohohle hráče, jakože na jeho postu, ale je naprosto brutální a jako Rodriho bych vůbec nespochybňoval. Mhm. Liam, čo ty a investície do obrany? Co se týče mě, tak to je právě ten problém, jo? Protože jak jsem říkal, my si nemůžeme stěžovat na to, že máme špatnou obranu. Jo? Že bychom museli říkat, že musíme tam koupit lepší hráče. Nepotřebujeme, máme výborný hráče. A taky nesouhlasím jako s tím názorem, že za to může Guardiola, protože jako opět jsme u toho, jo. V 90. minutě vedeš o dva góly. Jako, proč si během dvou minut necháš dát dva stejný góly? Jako, jak to ovlivní Guardiola? To je absolutní vypojení v obrany zase. Já nechápu, proč, jako, v čem je ten problém? Jestli si ty kluci jako, jestli nezvládají tu tíhu toho okamžiku, nebo v čem jako je ten problém? Co se týče Rubena, tak já si nemyslím, že samozřejmě od toho prvního roku, co byl v City, tak šel trošku herně dolů. Už není tak dominantní, jako byl ten první rok, ale pořád je výborný. Jo? Myslím, že u Rubena je ten největší problém, že on je poslední dobou strašně zraněný, ale strašně. On pořád chybí kvůli svalům nebo kvůli něčemu a vždycky jako chybí třeba měsíc. Jo? A ono, když potom jako nehraješ, vrátíš se z toho zranění, tak třeba už i ty výkony nejsou takový, jsou nekonzistentní. Takže spíš si myslím, že tam je problém, jakože to zdraví. U Laporteho prakticky úplně to samý, protože od toho zranění toho kolena, který ho vyřadilo na celou sezónu, tak vlastně od té doby jako je taky, ne že průměrnej, ale taky už to není ten dominantní jako Laporte, který byl druhej nejlepší stoper v lize po Van Dijkovi tehdy, jo. Takže ani ten prostě nepůsobí tak dominantní, jako by měl působit, protože to je výborný stoper, jako na papíře, že jo. A jako už jenom to, jak tady bylo zmíněný, že náš nejlepší jako stoper letošní sezóně je Ake s Akanjim, tak jako už to jako hovoří samo o sobě, jako ty kluci hrajou skvěle, ale když si vezmeš, že jako tady ta obrana by nám měla vyhrát Ligu mistrů, jo, tak to jako nevím, co by se muselo stát, jo. Co se týče absence Fernandinha, to je podle mě mimo, protože Fernandinho už ty poslední dva až tři roky prakticky nehrál pravidelně a už jako pravidelně hrával Rodri. A když hrával Fernandinho, tak spíš jako zaskakoval na postech defenzivního záložníka, někdy na stoperovi, jo, a prostě už se to kolem něj nestavilo a Diaz přišel dva roky zpátky, tuším, nebo tři. To znamená, on nezažil jako Fernandinha ve svý top formě.
a byl skvělý i bez Fernandinha. Takže podle mě absence Fernandinha tady v tom nehraje roli. Rodrigo je výborný, podle mě, já úplně miluju Rodriga. Já prostě jsem si ho strašně zamiloval a jsem rád, že ho tady máme, protože to je výborný hráč, jak směrem dopředu, tak směrem dozadu. Jsem tam, souhlasím s tím, že jako někdy mu ten start trošku trvá, než se rozběhne. Ale je takový matič, no. No, ale zase, když už do toho souboje dojde, tak ho vždycky vyhraje prakticky. On je silný, vysoký, jako vyhraje, má hrozně dlouhý nohy. To znamená, vždycky, když jde na zem pro ten míč, tak většinou ho fakt jako vyškrábne. Takže má hrozně dlouhý nohy, skvělý ve vzduchu i silově, takže Rodri je výborný. Jo, a tím, že vždycky k sobě má někoho, kdo mu trošku pomáhá s tím vyplňováním těch míst, že to Bernardo, nebo tehdy to byl Cancelo, teď je to někdy ten Rico Lewis, jo. Takže to jako funguje, takže to nevidím problém. Spíš zkrátka vidím problém v tom, že jako tam probíhají hrozný individuální chyby. Ale ty neovlivní Guardiola, ty neovlivní nikdo. Jo, to, že ty uděláš sám individuální chybu, to je tvoje chyba. A viděli jsme to proti tomu Tottenhamu. 3 góly a 3 individuální chyby. Za tohle nemohl nikdo jiný, než ty hráči, kteří ty chyby udělali. Jako Ederson, který špatně rozehrál, jako Rodrigo, který třeba nebyl důsledný v nějakém souboji, nebo nějaký jiný obránce, který třeba nebyl důsledný, jo. To je jejich chyba, jo. A za to nemůže Guardiola. Ty koupíš kvalitního hráče a on ti pak začne dělat chyby, jo. Což si nepředpokládal, protože do téhletý doby hrál třeba dobře, jo. Takže nevím, jako zkrátka ty kluci musí, podle mě daleko větší problém mají v hlavě, než reálně jako na hřišti, protože oni na hřišti jsou výborní, jako na papíře jsou to vynikající hráči. Podle mě ten problém, který jako musí mít taky někde v hlavě, a to už jako, ale nikdo nevyřeší. Jako to jako Guardiola o nich může jako básnit sebe líp, jo, ale prostě pokud oni si to v sobě nesrovnají, tak jako, tak prostě budou špatný. Vem si třeba Stonce. Stonce byl hrozně dlouho mimo. Jako fakt mimo, byl fakt hrozný. Pak si sehnal nějakého mentálního kouče a bum, měl nejlepší sezónu své kariéry. To byla ta sezóna 2020-2021, kdy byl asi suverénně nejlepší stoper v lize nebo druhý nejlepší pod Jašovi. Že fakt byl jako výborný, jo. Takže a od té doby jako je pořád dobrý. Jo, že už nikdy nespadl do takového toho průměru. Za mě je pořád jako nadstandardní stoper Stones. Problém ovšem je, že je taky častokrát mimo kvůli zdraví. Jako zase teď je zraněný, jo. Ale jinak jako herně je podle mě dobrý. Jo, akorát prostě zase ty zdraví. A myslím, že to zdraví je celkově náš jako nějaký problém. Jo, že Laporte pořád mimo Diaz, pořád mimo Stones, pořád mimo jediný, kdo momentálně drží zdravý, tak je Ake za Kanjim. Jo. Ale takže když si tak vemeš, tak jsou vlastně mimo jako furt jenom hráči z defensívy, že jo? Jako z ofenzivních hráčů já málo, to, kdy jako je někdo zraněný, že mi přijde, jsou furt jenom ty jako defenzivní hráči. A hlavně to jsou všechno jako svalový zranění většinou. Že jako já bych chápal, že jdeš jako do souboje a jako dostaneš naklepáno, jo, že fakt to jako třeba bolí, něco, narazil jsi si žebra nebo hlava bolí, jo, že prostě jsi zraněný, máš nějaký otřes mozku, chápu to. To se prostě obráncům stane, že prostě nějaký tvrdý kontakt, něco v souboji, jo, okej. Okay. Ale jo, nebo koleno, cokoliv, jo, ale jako to jsou všechno jako zadní stehenní svaly, ty vole. A ty si řekneš jako ještě u stoperů, jako ty jako neříkám, že neběhají, jo, ale prostě jako sorry, jako že by jako nonstop se objevovali teď Stones to samý, zase stehenní svaly. Diaz se teď vrátil ze svalového zranění. Tady to byl jeho první zápas po dlouhý době. Jo, Diaz. Takže já nechápu jako přitom jako svalový zranění. Jako sorry, jako já chápu, že je někdo na to náchylný, mám pocit, že třeba Antonio z West Hamu, ten prostě ty svaly má tak pojebaný, že tyhle ten může dělat cokoliv a stejně bude zraněný pořád kvůli svalovým zraněním. No. Takže jako chápu, že někdo je na to náchylnější, že ty svalový prostě problémy má. Ale že jako, ale to není jeden hráč, to je prostě 3-4 hráči, který nonstop mají problémy. A to jsou třeba hráči, který je dřív neměli. Třeba Diaz, mám pocit, že v té Benfice nebo skoro nikdy zraněný. Pak přišel, rok odehrál skvělej. A od té doby je pořád skoro na Marocce, pravidelně. Jako proč? Nechápu to. Jako proč, jako jestli máme až tak jako špatný tým jako na rozcvičky, nebo jako trenér. Ale víš, že to by zase na druhou stranu byly zraněný ty ofenzivní hráči. No právě. To, prakticky to, já si nepamatuju, kdy Kevin, nebo vlastně kdokoliv z těch ofenzivních, že Foden, Grealish, protože jsou furt zraví ty hráči, že tam jako jsou furt všichni ready. Tak Foden byl teda zraněný. No Foden, ale to mohlo, že měl něco s kotníkem, mám pocit, tam nějak špatně šel do nějakého souboje a měl něco špatně s kotníkem, takže to se jako stane. Jasně, dávám, ale jako obecně jsou ty hráči jako furt zdraví ty ofenzivní, jakože málo kdy se stane, že prostě chybí 3 ofenzivní hráči najednou.
No, já se třeba nepamatuju, kdy třeba chyběl Mahrez ze zdravotních důvodů. Podle mě Mahrez je prostě 3 roky v Redy úplně jako v pohodě. Nechápu to, čím to je. Rodrigo to samý. Jako vím si to, že Phillips je úplně v prdeli. Já ani nevím, že Phillips je v City, jako ten doslova neodehrál nic kvůli zdraví. A nebejt toho, že Rodrigo je pořád zdravej, tak jsme v prdeli, protože bychom neměli nikoho, kdo by naskočil za Rodriga. Takže můžeme děkovat jenom Bohu za to, že Rodrigo je pořád zdravý, protože Phillips je taky nonstop na marotce. A nechápu proč. Jo, to prostě nevím. S čím ty problémy jako pořád máme, že? A vždycky to jsou prostě defenzivní hráči, no? Defenzivní záložník nebo stopeři jako, nebo beci. Nevím, čím to je. A máme tu ještě teda poslednou tému na YouTube časti, a to je vlastně odchod Kancela, který, jako už povedal Liam, se udělal z ničeho nič. Luky, my jsme to už samozřejmě rozoberali, ale můžeme to aj tu nějako tak zhrnout, možno v rychlosti z tvojej strany. Odchod Kancela, ako si to vnímal, možno dôvody, môžeš na to pozrieť aj z pohľadu Bayernu, a čo na to nejako hovoríš, no? No, jako první řadě to byl naprostý šok, jako to bylo nic, a najednou v našem Premier League chatu vyskočilo, že Cancelo do Bayernu, a já, že WTF, co to je? Jakože to po dlouhý době to nebyla věc, co jsem zjistil u Fabricia. Ale zrovna jsme si tam něco psali v chatu s klukama a myslím, to tam dával Lubo nebo kdo. A takže jako docela brdel. A absolutně jsem to nečekal. Nečekal to podle mě vůbec nikdo. Jako já neznám jediného člověka, který by předem něco takového očekával. Na druhou stranu, pokud Cancelo byl toxický v kabině a nedokázal akceptovat to, že střídá a že nehraje pravidelně, což je z důvodu, protože hraje píču, a na mistrovství světa ho posadil prostě Dalot. Jako sorry, ale když tě posadí Dalot, tak jasně, já vím, že má docela dobrou sezonu, ale prostě Dalot není jako top back zatím, jo. No, už jenom to, že v United prostě hraje Wan-Bissaka teďka, jo, který byl zase rok nehrál, jo. Ty představuješ, že tě prostě týpek, který ho posadí Wan-Bissaka, tak ti vyřadí z repre, tak víš, že asi tvoje forma není ideální, jo. A teď jako Rico Lewis prostě nastoupil, hrál skvěle, a proč by měl Guardiola jako důvod ho měnit? On hrál fakt výborně ty zápasy. Já jsem jako ty první zápasy viděl, kde on nastupoval, a fakt hrál skvěle, byl výborný. Já jsem si říkal, hele, asi se vrátí a jakože párkrát nastoupí z lavičky Cancelo a potom se vrátí a bude hrát se Cancelo od začátku. Ale on, ten Lewis jako byl výborný, Cancelo když nastoupil, tak nic moc. Proč by to jako měl, to nedává smysl, aby to měnil, prostě hraješ podle, bo měl by si hrát podle výkonu. Jasně, máš tam nějaký jméno, takže prostě některý hráči dostanou těch šancí víc, ale pokud někdo hraje fakt výborně, tak nemáš důvod ho měnit. Já když to přirovnám do United, tak Casemiro sice přišel, ale na začátku hrál taky McTominay, protože měl snad tvoje nejlepší formu v kariéře. Jasně, potom se ukázalo, že kvalitativě dlouhodobě na to jako nemá, takže tam začal hrát už Casemiro, ale bylo přirozený, že na začátku, pokud hraje výborně, tak on ho nebude stahovat. Čekalo se prostě na první špatný zápas toho McTominay, a potom by to bylo podobný s Rico Lewisem, jo? Že pokud by odehrál jeden špatný zápas, tak by tam nastoupil Cancelo, a pokud by zahrál dobře, tak by se vrátil on do základní sestavy. Takže za mě tohle spíš jako... Ani nevím, jak to nazvat u Cancela, ale prostě nějaká neochota bojovat, nebo no, zabojovat o ten post základní sestavy. A taky, ale takovýhleho hráče reálně nechceš mít v týmu. A už to, že se pohádal v Interu, v Juventusu a teďka i v City s trenérem, tak svědčí o tom, že to asi nebude jako úplně jako fotbalista, který ho chceš mít v kabině, no. Liam, to je nějaký názor na Cancela? Je dost vyhrotěný, to vím. Jako já můžu říct, že ne, že jako mě to samozřejmě mě to šokovalo ten odchod, ale mě to hrozně zklamalo. Fakt mě to hrozně zklamalo, protože jo, mimochodem, jako jestli jste vy z toho byli docela v prdeli, když jste to viděli, tak to jste měli vidět tu hysterii u nás, jako když jsme to viděli, jako to prostě vyplavalo z ničeho nic a byli jsme všichni úplně v hajzlu, když prostě, že Cancelo odchází. Takže mě hrozně zklamal, protože já jsem Cancela měl hrozně rád. Já jsem ho fakt miloval. Za mě to byl jeden z nejtalentovanějších hráčů, který já jsem kdy jako v životě viděl, jako přirozený talent. Že on fakt jako rychlost, bránění, umění s míčem, jo. Tvorba hry, střelba, prostě on má v sobě hrozně jako moc přirozenýho talentu. On dokáže hrát všude prakticky, jo. A
Já jsem ho fakt miloval. A hrozně se mi třeba i líbil jeho vztah k fanouškům City. Jo, že prostě vždycky, když byl nějaký gól, nebo se vyhrál důležitý zápas, nebo když se otočil ten zápas proti Aston Ville, tak tam prostě strhával dres, házel tam, prostě řval tam, bouchal tam do těch LED obrazovek, jo. A zkrátka, budoval si takovou pozici, že ty fanoušci ho fakt milovali. Jako my jsme fakt milovali Kancela. Nejenom za to, jak hrál, ale i za to, jak vystupoval. Jo, a já jsem si říkal, to je člověk, který se dokáže obětovat pro tým, protože když, pamatuju si, když asi, to bylo asi dva roky zpátky, nebo rok zpátky, kdy Kancela přepadli v Manchesteru, jo, ten jeho byk, nebo barák, nebo kde on to bydlel, ne, a měl na sobě nějaký odřeněny a takhle, a říkal jsem si, no, tak tyve, tak ten z toho bude mentálně hodně v prdeli, a borec za týden opět hrál zápas, tyhle, jo. Prostě říkal jsem si, ten borec je schopný se fakt obětovat pro tenhle tým, jo. Že fakt ví, že on je jeden z nejdůležitějších hráčů v tomhletom týmu a on prostě bude hrát. Když mu trenér řekne, aby šel hrát, tak prostě bude hrát. Nezajímá ho nic jinýho. A musím říct, že jako mě hrozně zklamal. Protože ve chvíli, kdy ty seš dva roky jeden z nejlepších hráčů v týmu, což Cancelo byl, jako Cancelo byl reálně, já jsem o něm říkal dva roky zpátky, že to je nejlepší levej i pravý back na světě. Že on fakt byl pro nás klíčovej, jo. Dva roky seš klíčovej hráč, pak měsíc nenastupuješ, oprávněně nenastupuješ, protože fakt jako hraješ úplný hovno, jo. Já si pamatuju, i ty zápasy před tím World Cupem nebyly dobrý od Kancela, jo, tam vlastně od toho zápasu s Liverpoolem, kdy on tam udělal tu hrubku, kdy se snažil předskočit Salaha, akorát, že mu to propadlo a Salah z toho dal vlastně, šel 1-1 na Ederson a dal z toho gól, tak od té doby Cancelo nepůsobil jistě, dělal chyby, jo, ale pořád hrál. Proto třeba nechápu kritiku na Guardiolu, že proč nehrál Cancela, proč mu dal prostor. Doslova Pep hrával Cancela i v době, kdy už on nehrál dobře a hrál ho fakt na sílu, protože to byl Cancelo. Takže jako Cancelo, kdyby bylo na mě, tak už nehraje dřív, než nejenom v tom lednu, jo. Takže on fakt jako nehrál dobře ani před tím World Cupem, na World Cupu byl úplně šílený, jo, jako to bylo úplně k smíchu, jako to, jako... To nestojí za řeč. Pak se vrátil a byl opět úplně nulovej. Dělal chyby, ztrácel míče, nesnažil se vůbec vytvářet tu hru, jako to dělal dřív. Nevěřil si. A pak, když ho posadí 18-letý kluk, který sotva nakouknul do prvního týmu, tak jeho reakce na to je, že jako odchází. Jo. Jako sorry, ale tohle mě hrozně zklamalo, protože jako místo toho, aby on ukázal, že dejchá pro ten tým a ukázal to, že on je tady prostě nějaká hvězda a viděl 18-letýho kluka, který sotva nastoupil do prvního týmu a daří se mu, odehrál dva, tři dobrý zápasy, tak místo toho, aby při něm stál a řekl mu, ty ve kámo, hraješ fakt dobře a utkal se s ním o to místo, aby mu prokázal tu úctu, že prostě se s ním jde utkat o to místo. A já věřím, že Cancelo by hrál, do měsíce by zase hrál, protože individuálně je lepší než Luis. Luisovi je o 18, ty vole. Před měsícem nebo před dvouma mu bylo 17. Ten kluk prostě je ohromně talentovaný, ale nemá individuální kvalitu jako Cancelo momentálně. Jo, takže prostě Luisovi se to podařilo, ale zase do měsíce a půl by Cancelo zase hrál základ. Jo, tam byla jenom otázka času, než to prostě Luisovi dropne. Jo, a místo toho, aby prostě Cancelo tady zůstal a bojoval za to místo, tak při první příležitosti, poslední den přestupového období, vezme roha. Jo, jako sorry, tohle za mě není, a někdo to obhajoval s tím, že jako ne, ve 28 letech nebude sedět na lavičce, ty vole, jaký sezení na lavičce, on prostě seděl měsíc, to není, že sedíš rok na lavičce, on reálně proseděl měsíc a potom prostě bral roha, jo, hned jako po měsíci, co jako seděl oprávněně na lavičce, jo, takže za mě, jako chápu, je to jeho kariéra, jde o jeho čas, evidentně chce hrát non-stop jako v základu, ale sorry, to, že prostě měsíc nehraješ oprávněně, ne protože je proti tobě někdo zaujatý, jako s tím přišel ty vole Yaya Touré pár let zpátky, kdy prostě říkal, já nehraju, protože jsem černej, ty vole, že byla pičovina, prostě nehrál, protože na to neměl, už v té době, jo, ale prostě to, že prostě Cancelo nehrál oprávněně a místo toho, aby prostě zabojoval o to místo, tak prostě automaticky Chuzoši jedu. A ještě bude rozšiřovat nějakou negativní prostě energii v kabině. Tam jsem někde čet od nějakých, jakože, těžko říct, jak je to ověřitelný, jsou to prostě věci, jako, co se tváří jako insideri z klubu, ale nemáme nic oficiálního samozřejmě. Ale mluví se o tom, že Cancelo, když se na něj jako lidi dívali na tréninku, že jako schválně chodil do soubojů
až moc jako tvrdě s těma spoluhráčima, že byl fakt jako frustrovaný i na tréninku, že když byly nějaký souboje, tak fakt jako do nich lítal, jako na kotníky, ty vole, jo. Tak si řekneš, ty vole, jaký magor tady ten člověk musí bejt, ty vole, že jak moc velký, ty vole, musíš bejt idiot, aby tě prostě vyvedl z míry 18-letý kluk, který hraje 3 zápasy jako před tebou, ty vole. To fakt jako musíš být jako úplně vymazaný, ty vole, jako pokud nebo musíš mít fakt jako nějaký mindráky, pokud tě takhle sejme 18-letý kluk, ty vole, že musíš někoho přijíždět na tréninku. Jo, pak tam zase byly nějaký to, že ty vole se tam hádal s někým, jo, a takhle, takže nevím, za mě ten člověk extrémně zklamal. Je to výborný hráč. Já mu přeju všechno nejlepší, doufám, že se mu bude dařit, je to výborný hráč a věřím, že fanoušci Bayernu si ho budou užívat, protože na něj se krásně dívá, je to vynikající fotbalista, akorát je pro mě hrozně sebestředný a myslí především na sebe a je mu úplně jedno, za koho hraje. On bude líbat loga nebo znaky týmu všech možných, on bude prostě prožívat ty zápasy, on bude prostě si budovat takovou tu auru toho, že on je tady pro ty lidi, ale on takovej podle mě je, on podle mě jakože reálně, že jeho jakoby nezajímá ten tým, ale on bude vášnivě jakoby prožívat ten zápas, ale ne kvůli tomu, že by miloval ten tým, ale protože je prostě takovej, že prostě miluje jako tu hru. Jasně, já chápu, že když dáš gól, takže se raduješ, jo, a všechno možný, skáčeš tam a takhle, ale to, že už jako vysloveně, jako, nevím, objímáš tam ty fanoušky, jo, nevím, prostě, fakt to podle mě bylo víc, než jenom to, že se raduješ z toho, že dáš gól, jo, on se fakt stylizoval do té role toho, že prostě on tady prostě chcípne pro tenhle klub, jo, že on tady fakt jako chcípne, do tohohle, do téhle role se jako stylizoval a při prvním jako možný příležitosti odešel. Za mě prostě je ten člověk hrozně sebestředný, což jako na jednu stranu není úplně chyba, jako je to jeho kariéra, on se s ním může dělat co chce a hrát si klidně v 5 klubech za 5 let, jako je to jeho věc, jo. Jenom prostě mě to fakt jako zamrzelo. A fakt mě to zamrzelo, já jsem ho fakt měl hrozně rád. A doufám, že už a zároveň doufám, že už za nás nikdy hrát nebude. A buď ho Bayern koupí, což asi neočekávám, protože 70 milionů obce je fakt jako ranec. Ale doufám, že nám ho teda v létě vrátí a že najdeme nějaký jiný místo, kde ho uchytit, aspoň třeba do těch 60 milionů. Pokud by jako šel při nejmenším z těch 60, tak by to bylo podle mě worthy. Za hráče, který ti absolutně kurví kabinu, je to podle mě úplně v pohodě. Takže přeju mu všechno nejlepší a doufám, že už ho nikdy neuvidím v našem dresu, protože fakt mě hrozně zklamal. Nepamatuju si hráče, který by mě jako fakt takhle jako hrozně. Možná si teď někdo bude myslet, že jako jsem jako cítil, že to beru hrozně moc jakože vážně. Ale bylo mi to fakt líto vůči němu. Kdyby to udělal skoro v pozorkách kdokoliv jiný, tak to vezmu, jo. Ale zrovna on byl jeden z té sorty těch hráčů, u kterých mě to fakt jako zamrzelo. Jo, takže všechno nejlepší Cancelovi a doufám, že se mu bude fotbalově dařit dál. To je asi tak nějak jako všechno, co jako k němu můžu už jako říct, no. Luky, máš ještě něco k tomu Cancelovi, že bys chtěl doplnit, alebo? Ne, jenom já jsem chtěl ještě... Vyčerpali jsme všechny témy. Jo, jenom jako úplně ve zkratce nebo v rychlosti, co se týče toho, že se rve jako pro ten klub, tak podle mě jsou typy hráčů, který prostě by se takhle fakt rvali za každýho, ale nemyslím si, že je to jako nějaký kalkul, ale spíše to osobnost toho hráče, že prostě když se víš, já třeba vyhruje, teď jsme měli takýho Herreru. Ale to by podle mě nebylo, že by úplně, že si řekl, že miluju United a tak dále, což bylo potom evidentní, když... Tak bylo, no. Já si myslím, jako, že Herrera fakt jako miloval ten klub, jako... Kdybys miloval klub, tak neodejdeš zadarmo a neodmítneš podepsat smlouvu, jako asi jenom tolik to tomu, jinak. Jak moc miloval klub. A to je další věc, ale třeba, jestli k tomu můžu dodat, tak třeba, jako, já jsem si třeba nevšiml, když on potom odešel do Paříže, mám pocit, ne? Já jsem si třeba nevšiml, že bych z něj cítil, když jsem viděl třeba hrát jako ho za Paříž, nebo když jsem viděl nějaký videa s ním v Paříži, že by tak jako, byl až tak moc jako pro ten klub, jo? Protože když si pamatuju, tak on doslova flusal na naše loga, když jsme hráli derby, jo, jako když hrál ale za United, to je, jo. Ale to je spíš fakt s tím, že si nekoukal, nebo že ta Paříž reálně na to nikdo moc nekouká, kromě Ligy mistrů. Okay, no. Například Herrera byl pozvaný do podcastu Manchester United. Mm-hmm. A on vlastně rozprával, ako vyzeral jeho odchod z klubu. No. Opisoval to tam. Mm-hmm. A on se by to normálně rozplakal. A podle mě to už asi neuhráš moc na srdíčka. Jo, a řekl důvod, nebo jakože... Jo, prostě, že on povedal, že bol dvakrát po sebe nejlepší hráč klubu zvolený a všetko, že chcel kontrakt, že oni to odkladali a že se prostě cítil jakože podvedený a niečo v tom zmysle. A on sa rozplakal v tom podcaste. Hmm,
Jo, jakože jako, to je... To bylo hodně emotivné, odporučám pozrieť si to. Mhm. OK, tomu mě asi... Mě z toho bylo extrémně lúto. Jo. Jako já RR miloval, u mě jakoby prostě... Jako nevíme, jaký tam byly prostě informace ohledně toho, jakože... Ale třeba RRa je tak, jak byl Liam na Kancela, tak já byl takhle na RRu. Já naprosto miloval RRu. Jako on byl fakt můj nejoblíbenější hráč v době, kdy tam hrál. Jeho na to... To byl prostě, fakt jsem si říkal, ten týpek se roztrhá pro ten klub, ale potom prostě odešel do Paříže za víc. Zpětně o tom, já tohle nevím, ale neznám ty informace, jakože to, že se rozbrečil na tom rozhovoru, samozřejmě to jakoby něco znamená, neříkám, že ne. Na druhou stranu prostě ta nabídka tam podle mě možná přišla pozdějc, možná to nebylo úplně nejvíc ideální ze strany klubu. No jasná. Ale ta nabídka ve finále potom jako byla na ten kontrakt a on si vybral Paříž. No bola, ale vieš, a... ako sa, ty sa môžeš cítiť dosť podvedený tým klubom. Ja viem, akože určite a stejne tak sa Cancelo mohol cítiť podvedený tým, že nehraje. No ale to je podľa mňa úplne niečo iného, pretože... Ale, to je podľa mňa niečo asi. Já nevím, za mě něco, že tam čekají, odkládají tu smlouvu, jasně, bylo by lepší, kdyby mu ji dali hned, ale kdyby ten klub fakt totálně miloval, tak prostě si na tu smlouvu počkáš. A nejdeš do Paříže. Jakože... Jde o tvoju budoucnost, ty vole. No jasně, ale jako jo, jde, ale píčovina, jde o tvoji budoucnost, ale ty jako fotbalista tu smlouvu třeba s tou Paříží, kdybys tak moc miloval ten klub, tak řekneš, OK, řeším tady smlouvu s Paříží, ale moje priorita je zůstat... V januári tu smlouvu. No ale podepsal to až po, nebo takhle, nepodepsal to předtím, než dostal nabídku smlouvu od United, že jo? Jako měl na stole obě dvě nabídky a rozhodl se pro Paříž. Nie, ale nezabráme RR v podcaste, si chcete. No, to je jedno, to je jedno. Ale prostě za mě byl třeba RR dost podobný příklad, který taky jakoby se jako mohl roztrhat jako pro ten klub a potom ve finále vlastně jakoby utek a on prostě byl stejný zmrt, jako byl v United, tak stejný zmrt byl v Paříži, až jsi měl ty zápasy Ligy mistrů, tak to je fotbalista, který ho naprosto miluje, když máš ve svém klubu, ale nechceš ho mít prostě, nechceš hrát proti němu, když hraješ proti němu, jak je totální špína. Ale jako ve svém klubu ho jako miluješ. A proto já chápu to Liamovo rozhořčení, nebo to byl důvod, proč jsem i RRu vytahoval, protože já to naprosto chápu, já RRu fakt extrémně miloval a jak moc toho hráče miluješ, tak o to víc tě potom zklame, když ten fotbalista odejde. No. Zvlášť, když to vůbec neočekáváš, to bylo to, když to vůbec nečekáš. Hmm. Takže to chápu i to rozhořčení na toho Cancela. No. Hmm. To je všechno. Tak máme všetko, možno yes. Nejaké témy na Hero. Yes, takže ďakujem Liamovi, že dorazil, ďakujem vám, že ste koukali a přesouváme sa na nejaký ešte bonusový téma na Hero. Zatím ahoj. Ahoj.